Krásné ráno, poledne či večer, milí neurazitelní, jsme ohromně rádi, že jste si k nám přisedli u dnešního stolu pro tři. Já jsem Jarda Jirák a moje dnešní pozvání přijal biolog, imunolog, histolog, pedagog, zkrátka Honza Černý. Honzo, vítám tě u stolu pro tři. Děkuju a je mi velkým potěšením. Tak se pojďme vydat na cestu, Honzo. Dneska se budeme hodně bavit o stárnutí, o kmenových buňkách, o imunologii, ale já začnu takovou perličkou, že jsem v jednom tvém článku zachytil informaci, že k odhalení nejstarších tvorů na planetě nám dopomohly atomové bomby. Já jsem teda věděl, že atomové bomby nám dopomohly k ledasčemu, ale o tomhle jsem neměl tušení, tak jestli můžeš. Tak já tady nechci použít takový ten bon mot, že všechno špatné je pro něco dobré, ale tady vlastně jako velice překvapivě se nám díky tomu, že při výbuších atomových bomb se do atmosféry dostávají varianty prvků, které tam nejsou normálně a vznikají normálně pomocí kosmického záření. A konkrétně mluvím o izotopu uhlíku C14. Normální uhlík C12, máme podle toho nakalibrovanou hmotnost atomů. A díky atomovým bombám se do atmosféry a posléze do biosféry, to znamená do toho, co jíme, dá se říct, tak se dostal tehle ten obzvláštní mimořádný uhlík, který já myslím, že i většina posluchačů bude znát, protože ten se používá pro zjišťování stáří kosterních pozůstatků třeba. A my Češi si to pamatujeme s Jarou Cimrmanem, to jsou takový ty známý plus minus nevím kolik set let, nějaká datace jeho artefaktů. Každopádně rozdíl mezi C12 a C14 je, že C14 se rozpadá, že má poločas života 5700 let, to znamená za 5700 let je polovina tohodle izotopu. To znamená, že když někdy mezi rokem 50-65 se do biosféry dostalo obrovské množství C14, tak vlastně ten, kdo byl v maminčině děloze a byl nasyntetizován v podstatě chemicky jeho základ z té C14 v poměru k C12 v určitém rozmezí, tak vlastně my tomu říkáme v biologii byl metabolicky označen. A je zajímavé, že v těle některé molekuly se nemění po celý život. Je v podstatě jediná molekula. A to je molekula DNA v buňkách, které se nedělí během života. To znamená, že si člověk představí, že se miminko v mamince přizpůsobí poměru C12 a C14 svojí biochemickou strukturou, pak se narodí. A narodí se do prostředí, kde přestaly bouchat bomby, kde se vyřeďoval C14 až na úroveň jako před studenou válkou, tak vlastně se ochuzuje o C14 v těch částech těla, které se rychle mění. Proto jíme, abychom obměňovali svoji chemickou a buničnou stavbu a zůstává ten poměr C12 a C14 jenom tam, kde se nic neděje. A to jsou buňky, které se po celý život nemění a které jsou terminálně diferencované, se říká. A v lidském těle to například mozek. To znamená, mozku, kdybychom si vzali buňky z mozku, a to dokážeme udělat vzorek, rozebrat tu tkání na jednotlivé buňky, vyizolovat z každé buňky jádro, vyizolovat DNA a v té DNA změřit poměr C12 a C14, tak můžeme zjistit, jak v těle je ta buňka stará a jak rychle se mění. Jedna z revolucí v histologii. To je úplně neuvěřitelné, jak dneska víme, jak rychle se mění buňky v těle pomocí těch radioaktivních hodin. No a teďka k tomu nejstaršímu jedinci na planetě Zemi. U některých jedinců, u některých tvorů vzniká něco jako přírůstkové čáry, jako když jsou letokruhy na stromě, tak vlastně, a vlastně mimochodem na stromech, na těch přírůstkových letokruzích, my můžeme je rozřezat, můžeme je zanalyzovat a můžeme zjistit, kde právě byla ta 60. léta, kde došlo k tomu metabolickému označení. A když tohle to uděláme u paryb, tak můžeme zjistit, jak se do nich zabudovávají tyhle ty pomyslné letokruhy a můžeme určit, jak vlastně rychle rostou. A když se tohle to udělá u žraloka grónského, a dohledá se tahle vrstvička
na s vyšším množstvím C14, tak se, a když se to promítne do současnosti, tak se zjistí, že největší jedinci z Raroka Gronského, kteří byli analyzováni v publikaci v časopise Nature, tak byli staří víc než 400 let. A když se to dopočítalo k největším žijícím samicím, které byly kdy zaznamenány, tak to vypadá, že by mohli skutečně být nejstaršími obratlovci, který by kdy na planetě Zemi třeba existovali, protože zatím jediný konkurent v podstatě je ten Metuzalem 969 let a vypadá to, že ta nejstarší 9-metrová samice nebo 8,5-metrová samice by mohla být starší než 1000 let. Mm-hmm. To znamená, to jsou věci, kterým by člověk nevěřil, že se můžou spolu setkat. A mimochodem, mě to překvapilo, že to má i technologické využití, a to je při zjišťování věku archivních vín. To znamená, když se některý nějaký víno tváří jako nějak starý, tak se to může takhle krásně odhalit, že to není pravda, protože ty poměry C14, C12 u vín, která jsou třeba z těch 50. 60. let a vydávají se za stará vína, 60, 70 let stará, tak se to dá takhle jako odhalit. Takže i kriminálně se to dá využít. Pane, jo. Zajímavá věc. No. Jenom si říkám, to asi neplatí. Jedna věc, jako může to být obrovská komplikace pro budoucí archeology, že jo? Za 5000 let, až archeologové budou zjišťovat stáří nějakých kosterních pozůstatků z té doby, z těch par, tak budou vypadat, že jsou vlastně mnohem jakoby mladší, že jo? Budou mít víc obsahu C14, než by měli mít, jako nechci teďka předjímat žádný scénáře. Mm-hmm. No tak ke žraloku Gronskému a různým jiným potvůrkám, které jsem měl v přednášce Kmenové buňky a nesmrtelnost, kterou najdete taky na našem neurazitelném YouTube kanále, se ještě dostaneme. Když si tam zmínil takovou tu myšlenku, všechno zlé je pro něco dobré, byť je to bonmot, tak schválně se zeptám, dovedeš si představit, že bychom přestali stárnout, že bychom přestali umírat? Co by se dělo? Já si dokážu představit skoro všechno. A myslím, že si to vlastně představit dokážu a že mě k tomu pomáhají některé umělecké díle, že jo? Nebo filmy, romány, které vlastně s tímhletím tématem si hrajou. Isaac Asimov v jedny ze svých nadací vlastně popisuje planetu, kde ti dotyční žijou hrozně dlouho, žije jich málo na té planetě a ukazuje, jaké to je žít 400, 350 let a nestárnout v podstatě, jaké to může přinášet jako komplikace a výhody. To znamená, ono už je to zmapované, člověk si to pomáhá si to představit. I Karel Čapek, že se tomuhle tématu věnoval a myslím si, že to je možná téma tak staré, jako nechci říct úplně lidstvo samo, ale lidstvo, které si uvědomilo svoji racionalitu a svoje já. A různý kameny mudrců, že jo, a nějaký elixíry mládí, tak jsou velkým tématem i jako i na pomezí filozofie a psychologie a medicíny. To znamená, lidi tohle to zajímá a de facto vlastně já mám pocit, že biologie dnes tematizuje stáří jako něco, co má velkou evoluční souvislost a co je tady ne proto, že by to nutně muselo být, ale že to je potřeba, aby to bylo. To znamená, když si člověk představí přírodní výběr, který darwinovský přírodní výběr, který je založen na tom, že je tady nějaká nadprodukce potomstva, z které se vybírá ten, kdo se nejvíc hodí do konkrétní životní situace. Planeta Země se mění v jednotlivých horách, čtvrtohorách, třetí horách a tak dál, se evidentně měnily životní podmínky, vyvíjejí se konkurenti, že jo, a ten selekční tlak, mnohočetný z různých stran, tak vlastně pracuje s tím, že vzniká variabilita pomocí prostě zkombinování genetické informace prarodičů a říká se tomu crossing over možnost, že když vznikají pohlavní buňky, tak se promíchá genetická informace rodičů a není možné, aby se narodily identické děti konkrétním rodičům. Každopádně
ten fakt, že tady, a já musím tady na sebe přiznat, že si nedokážu představit svět okolo nás jinak, než jako výsledek nějakých evolučních procesů, tak vlastně pracuje s tím, že se střídají generace. A aby se mohly střídat generace, aby byla nějaká plasticita evoluční změny, tak se musí umírat. A člověk si dokáže představit i takový scénář, že co by se dělo, kdyby některý druh žil déle a některý kratší dobu. A ve stabilním prostředí, ten, který žije delší dobu, tak má výhodu, ale v tom, když se začne měnit to vnější prostředí, tak vyhrajou ty, který mění ty generace rychleji. Mm-hmm. A tady to vypadá minimálně pro některé scénáře, že délka života je v podstatě nastavená. A stárnutí je vlastně program, který se spustí v okamžiku, kdy se má umřít v podstatě. A že to může být selektovatelné a že to může být výhodou v tom mezidruhovém nějakém, v nějaké mezidruhové konkurenci. Ale my jsme zvláštní, my žijeme mnohem díl, než bychom měli ve srovnání s námi nejbližšími organismy. A tam se dá vysledovat celá řada hrozně zajímavých zákonitostí, k čemu je to dobré. To, co, čím se člověk vymyká, je, že má hrozně dlouhý dětství. Jo, říká se tomu, někde se tomu říká, že to je vlastně taková neotenie, že vlastně zpomalíme svůj vývoj, jsme déle larvičkou. Neotenizace je třeba u axolotlu, který nikdy nedoroste do dospělosti, pořád má žábry a nikdy z toho nevyroste do ty dospělosti. Jako nikdy se z něj nestane ten typický čolek. A my jsme takový larvičky až do svých nějakých 15, 16, 17 let. A ta možná výhoda ty larvičkovětosti je vlastně vývoj centrální nervové soustavy, která vlastně může umět zrát hrozně dlouho, aby potom byla schopná toho, co nikdo jiný není schopný. To znamená, my potřebujeme dlouho dozrávat, abychom byli schopní toho, co třeba, pokud vím, šimpanzi, goruly dokážou v nějakých 11-12 letech, kdy jsou vlastně pohlavně zralí a už jsou vlastně schopní založit tu novou generaci. To znamená, že dozráváme pomalejc a to je taková prodleva, která nastaví nějakou už jako délku života předtím, než přichází to, co má ten evoluční smysl. A to je ta reprodukce, to je to rozmnožování. Na to máme nějaký čas, že jo? Máme, u mužů je to trošku jinak než u žen, že jo? Ty mají menopauzu, ale vypadá to, že i s tou roční graviditou, že jo? A jsme takzvaný K-strategové, to znamená, máme málo potomstva, hodně se mu věnujeme. To znamená, nejsme schopní se naplodit jako nějaká žába statí 10 000 vajíček. To znamená, jdeme do toho jinak a potřebujeme docela dlouhý věk, abychom měli dostatek potomstva, aby byla, teďka nemluvím o 20. století doba antibiotik, ale aby z toho přežili ty dva pro udržitelnou v podstatě populaci. To znamená, to trvá 20 let, dejme tomu, ta reprodukce. Pak se k tomu přidává vlastně kultura. V podstatě něco, co vyžaduje přenos informací mezi generacema a hodí se k tomu ta třetí generace, ne rodiče a děti, ale babičky a dědečci. A to je absolutně netriviální věc, protože žena, která už neovuluje vajíčka, tak jako by z biologického hlediska ztratila význam. Když vyklade vajíčka chobotnice, tak umře, že jo? Když jí zabráníme vyklást vajíčka, tak žije dál, že jo? Je tam prostě takovej ten reset existencionální. No a ukazuje se, že možná, nebo já nejsem jako čistý antropolog, ale vím to od svých kolegů, že vlastně jedna z možností toho prodloužení života nad 50 až do 70, 80 může být i to přidání další generace, která pomáhá té prostřední generaci, těm rodičům k tomu, aby měli reprodukční úspěch. Starají se o ty děti, že jo, a přenášejí na ně tu paměť, kterou vlastně nazbírali během toho svého života. To znamená, stýká se v tomhle tom nějaká biologická a kulturní evoluce, která vlastně vytváří jedince, který žije relativně dlouho a my dneska díky medicíně ještě se dožíváme o trošku déle, až za tu mez, kdy se začnou hromadit různý problémy, na které jsme evolučně nebyli připraveni. Já si jenom říkám, že je to krásný model, že ta třetí generace předává tu moudrost, ne vždycky to takhle funguje, teda aspoň jsem tak uviděl. Nemáme už tu vícegenerační rodinu, že jo?
ale je pořád stále hodně míst na zemi, kde tohleto funguje a kde to je ten velký benefit. A člověk si dokáže představit v tom světě bez sociálních sítí a bez knih a encyklopedií, kde vlastně to, ta zkušenost se předávala mluvenou řečí, že jo, a bylo to ty dědečkové babičky byly tou univerzitou a knihovnou vlastně zároveň, a že to mělo jako enormní smysl pro fungování a vlastně a na akumulovávání moudra pro to, abychom civilizačně mohli postupovat o stupínek vždycky každou generaci kousek dál. No, pak přijde ta smrt, jako je ustálené slovní spojení, že velká neznámá, ale jak moc to ještě je velká neznámá? Co třeba z pohledu biologie víme o smrti? Teď nemyslím to, že mi selže srdce, ale vlastně, když se ten systém jako začne vypínat. Já myslím, že toho hrozně moc nevíme. Jo, hrozně moc toho nevíme a myslím si, že řada vědců se i smrt ostýchala zkoumat. Mm-hmm. Jo, já myslím, že to bylo takový téma podobně jako genetické modifikace člověka, přenášitelné na další generaci a tak dál. Je to něco, co se dá dělat, co ani nemusí, dneska není ani problém dělat ty genetické modifikace, ale k tomu takový jako ostych otevírat tahle ta dvířka experimentální. A mě vlastně překvapuje, že v poslední době, až v poslední době, v několika třeba posledních měsících nebo málo letech, se objevují skutečně práce vlastně o smrti. O mechanismu toho vypínání, toho, jak si to nazval, tím vypínáním a toho, co se třeba děje v centrální nervové soustavě v těch okamžicích vlastně toho vypnutí. Mm-hmm. A tam se ukazuje třeba extrémně zvýšená neuronální aktivita přesně v tom okamžiku, o kterém tady mluvíme. Mm-hmm. Nebo ukazuje se, že mnohem víc, než jsme si mysleli, je možné vrátit zpátky. To je docela slavná publikace před asi 2 lety, nebo možná ani ne, úplně neuvěřitelná, že byly testovány prasečí mozky normálně z jatek, 2 hodiny, 4 hodiny po smrti. Byl to jako vedlejší produkt jiného výzkumu, kdy se snažili vyvinout perfuzní systémy, to znamená, jak vhánět do tkáně živiny a třeba využít tuhletu perfuzi pro rozmnožování tkání kryogeně zmražených pro nějaký transplantační účely a tak dále, jako obnovit, vrátit do života vlastně něco, co už živé není. A zjistili, že v těch prasečích mozcích, které by měly být už dávno mrtvé irreverzibilně, se obnovuje neuronální aktivita do míry, která byla úplně neuvěřitelná. To znamená, my jsme tady zvyklí uvažovat o mozku, že chvilka kyslíku, absence kyslíku stačí, že to je absolutně nevratné poškození a tak dál a tak dál. Tady se na těch prasečích mozcích ukazovaly věci, které byly neuvěřitelné. Já už to mám teďka v přednáškách a vůbec bych nečekal, že něco takového budu moc někdy učit. A navíc, já myslím, že jsem to měl i v ty přednášce na Fildě, a to je, že když zemře tělo, neznamená to, že umře jako celek, vyhasnou ty neuronální aktivity, které spojujeme vlastně s tou definicí života a smrti, ale v tom mrtvém těle dlouhodobě přežívají buňky, a to tak, že týdny třeba. Mm-hmm. To znamená, je možné z dlouhodobě mrtvého těla, když člověk si dá jako práci dohledat živou buňku, tu teoreticky v tkáňové kultuře rozpěstovat a použít ji třeba pro klonování. Jo, já to trošku používám i jako takový trošku bonmot se studenty, když děláme pitvy, když děláme histologická praktika, tak vlastně samozřejmě se bavíme o tom, o té definici z biologické smrti, protože my proto máme i nějaký předpisy, který nutějí usmrtit, že jo. A například jsou takový jako legislativní ošetření, že geneticky modifikovaná myš, pokud se usmrtí, už není geneticky modifikovaná, takhle trošku až legrační věci. Každopádně, když se jich ptám, jako jestli ten objekt, s kterým pracujeme, je živý nebo mrtvý, tak vlastně tematizujeme vlastně ten život na úrovni buněk, který přetrvává a v podstatě po celou dobu, kdy s tím tvorem pracujeme, tak pracujeme s živým tvorem na buněčné úrovni. Mm-hmm. A těch skutečně mrtvých buněk je tam velice málo.
Skutečně jsou to jasně definované buňky v centrální nervové soustavě. Jsou tam patologie, které vznikají, ale vlastně překvapivě dlouho ty buňky přežívají a nutně musí přežívat. Když si člověk uvědomí transplantologii, jak dlouho se posílá srdce z jednoho místa země koule na druhou pro nějakou konkrétní kombinaci genů, které umožní transplantaci dárce příjemce, tak vlastně to jsou hodiny, kdy vlastně to srdce stráví mimo tělo a stráví ho živé. A může potom být jako přišito a vrátí se do života plnohodnotného v podstatě. To znamená, to jsou věci, které vlastně odvětvují přemýšlení o životě a smrti kousek jako jinam. A když si člověk představí vlastně i přesně to dárcovství orgánů, tak to je vlastně život po smrti a je to smrt, která umožní nový život a záchranu života. Že? A to jsou další jako podtémata, která s tímhle s tím souvisí. Že části těla mohou přežívat i v jiných tělech mnohem déle. A teďka ještě vlastně téma, vlastně medicínská témata, že jo? Kdy už jsem tady zmínil tu kryoniku, že jo? To zamražování těl pro účely třeba budoucího oživení, kdy se objeví terapie pro některá onemocnění, tak tam pro tuhle tu kryoniku jsou dva základní programy, celotělová a jenom hlavová. Mm-hmm. A teďka je život to, že mám živé celé tělo, nebo stačí, aby přežívala hlava a ta v podstatě napojená na nějaký život zachovávající systémy bude tím jako životem, který si předefinujeme do budoucna. Vůbec netuším. Já jsem si vzpomněl na Futuramu, tam měly vždycky ty hlavy v těch akvárkách, tak no, když tak to skoro zní, jako, že ta jediná jistota už to taky nemá úplně jistý. No já tady nechci, abych jako probouzel nějaký zombie nebo něco takového, ale v podstatě, když mluvím o těch buňkách, tak o nich trošku mluvím jako o těch zombie buňkách, protože od okamžiku, kdy se objevila možnost klonování, tak vlastně jsme zase ztratili určitý typ jistoty, že? Protože to klonování spočívá v tom, že se vezme genetická informace z buňky, která tvoří tělo. Už by se vlastně nikdy neměla vrátit do hry reprodukční. A my ji prostě vezmeme, vložíme do oplozeného vajíčka. To vajíčko použijeme jako inkubátor, protože z něj vytáhneme tu původní genetickou informaci a použijeme tu úplně odjinut přijdoucí genetickou informaci, naučíme vlastně, aby se omladila, aby se vrátila zase do hry jako DNA, která dokáže vytvořit nového jedince a takhle se narodí někdo, kdo už vlastně může být dávno mrtvý, když to takhle řeknu jako natvrdo. A to jsou, my když jsme byli v Americe, tak už se začaly objevovat inzeráty, takový teasing na to, že to bude možné, že když vám umře pejsek nebo kočička, tak stačí s ním udělat nějak jako ochladit nebo dneska se ještě píše uříznout ouško, že ho dá do ledničky a spojit se s příslušnou firmou, která napěstuje fibroblasty a udělá pejska, kočičku, koně jako znova. Samozřejmě, že ne s tou zkušeností a s tou láskou, která byla věnována tomu původnímu mazlíčkovi, ale vlastně je to z velké části poměrně identická kopie. A mimochodem, já nejsem žádný velký sportovec, rád se na ní dívám a spíš používám jakoby sportovní aktivity pro přemysťování z místa na místo, ale jeden sport je hrozně zajímavý ve smyslu klonovacím a to je sportovní pětiboj, kde se jezdí na koni. A ten kůň je v podstatě něco, s čím se, s blbým koněm se prohraje olympiáda, že jo? To byl teďka nějaký případ, nějaký, myslím, že německý pětibojařky, který kůň se rozhodl, že prostě neskočí tu překážku. Ona ho tam nějak bíčíkem popoháněla, dostala za to hrozný hejty, že si dovoluje plácnout koníka. Oba dva to obrečeli, ale každopádně velká diskuze o tom, jestli s tímhletím sportem něco neudělat a jestli se nepletu, tak zrušili koně. Mm-hmm. Že to bude něco jiného a vůbec nevím, kam se to odebírá. Ale jak to udělat spravedlivý je mít klonovaný koně, že? A mít pro každého stejného koně, jako je povolený v pólu, což je teda jeden z koňských sportů.
A tam, jestli se nepletu, tak vyhrávají klony. Klony útočí a klony vyhrávají tady. V tomhle tom případě. To znamená, zase to je o tom, jak se nám svět posouvá, mění a jak téma jakoby zombí nebo smrti po smrti jako se propisuje i tam, kde si to na první pohled třeba neuvědomujeme. Pane, jo. Představil závody, kdy každý má stejnou motorku a tak, ale jako všichni budou mít stejného koně. No a bude to jenom o tom jezdci. Bude to, no. Jo, protože celý systém handicapů, že jo, když si to člověk uvědomí. Když je příliš dobrý kůň, tak mu naložíme na sedlo prostě větší váhu, abychom jako srovnali handicapy, že jo, slovo handicap je jako o tomhle tom. Když se člověk podívá ale i na normální sportovní olympiádu lidskou, že jo, tak dneska se ví, že existují sportovní geny, že jo, který se nedají přeprat tréninkem úplně. Jo, prostě nikdo to dostane do vínku a jako, je to spravedlivý, není to spravedlivý. Nebylo by spravedlivější vlastně pomoct všem těm, kteří si to chtějí rozdat na olympiádě, aby měli stejný šance genetický nebo fyziologický. Jo, velice tenkej led a velice zajímavý téma. Já si myslím, že v Paříži už se rozjedou genetické testy na ty sportovní geny. Mm-hmm. No, o tom jsme se bavili s panem profesorem Petrem, tom, která olympiáda byla poslední, kde ještě nestartovali geneticky upravení sportovci. A on říkal, že už byla, nebo že to ještě bude? Že už byla. No. Že už byla. Tak on je odborník. Ty jsi tam v té přednášce zmiňoval několik způsobů a cest, jak by se dalo stárnutí třeba zpomalit. A já jsem zaznamenal ještě jednu, kterou si v té přednášce neměl, ale klidně mě usvědč z toho, že to je pěkná pitomost. Ale slyšel jsem, že když dáš myš, starou myš, mezi mladé myši, takže omládne. A nejenom jako v tom smyslu, že by si začal hrát, že to je nějaký jura, ale že třeba i co se týče krevního obrazu a tak dále, takže opravdu jako je tam vidět posun. Funguje to takhle? Já vlastně si neuvědomuju, že bych skutečně čet práci, která by proměřila vlastně ty fyziologické charakteristiky, imunitní a tak dál, jenom jako takhle behaviorálně obměněný myši, ale jako to vůbec neznamená, že tyhle ty data nejsou. Takže vlastně nevím. Jo, dokážu si představit, že spousta takových věcí může zafungovat. Mimochodem, jako nezastírám, že mám podobné pocity jako vysokoškolský pedagog mezi mladými myšáky a myškami, že člověk jako má pocit, že mládne, ale spíš to jako přisuzuju tomu, že ten typ aktivity, kterou tam člověk provozuje, to znamená v podstatě věnování se typu vědy, která se neustále mění, musí člověk furt měnit jako prezentace, musí se posouvat v tom, co učí. Takže je velká zábrana toho, aby se nestal nějak mentálně konzervativním a aby jakoby v podstatě mentálně zestárnul. Mm-hmm. Ale jako, že by to opravdu měnilo fyziologické nastavení. Takže jako dokážu si představit některé konkrétní věci, které můžou fungovat a my jsme možná míň než myš čichoví jedinci a dokážu si představit, že tyhle ty olfaktorické věmy, že můžou se hrozně hlubině propisovat do fyziologických nastavení. Jo? A že můžou aktivovat nějaký fyziologické dráhy, které s tímhletím můžou souviset. Jo? Mm-hmm. To si dokážu představit, že tam nějaká kauzalita může být, ale jako nejsem na tohleto odborník. Mm-hmm. V té přednášce jsi hodně mluvil o kmenových buňkách. To hezky máš příměr, že to jsou jako Barbie, které můžou být vším, čím můžou být. Dokonce se tam na sobě ukazoval, to je jako velká věc, když člověk něco demonstruje na sobě, že můžeme žít s tím, že se nám některé kmenové buňky vystřílí. Třeba ty, které nám tvoří pigmenty vlasů. Já už si pamatám, byly ty dva obrázky, starý, ano, mladý, černý. Ano. Starý, mladý, černý, přesně. Dá se nějak ovlivnit to, jak rychle se mi ty kmenové buňky vystřílejí? Já jenom si nedovedu představit ten princip, jestli jako mám nějaký omezený počet, který jakmile si vymlátím, tak končím, nebo jak to funguje? Ne, tohle je otázka ne za milion dolarů, ale za miliardy dolarů. Tohle je přesně to, čemu bych chtěl rozumět jednak farmaceutický průmysl a druhá jako celá biomedicína. Mm-hmm.
Protože jedna z teorií stárnutí je, že v podstatě se vyčerpávají kmenové buňky. A že jo, co je specialitou kmenových buněk? My máme pod svém těle v různých schovávačkách, říká se jim nika, je to takový prostůrek, kde jsou splněny podmínky pro to, že ta kmenová buňka je tam hezky ukrytá, že se může držet svými receptory dalších buněk a různých molekul, které jí říkají v tom kontextu sociálním, hele, ty jsi tady o toho, abys se nediferencovala, zůstávala tady a byla to naše jako buničná pokladnička, kterou budeme postupně vyčerpávat. A klasická kmenová buňka provádí takzvané polarizované buničné dělení. To znamená, ona sedí v nějaké dutince, opravdu jako fyzicky. A slovo nika je vlastně to, kde je ta socha v nějaký prostorový vchlípenině. To znamená, to je to, člověk si to může vyzkoušet třeba na pod hradem, jak jsou schody, že jo, tak tam jsou takový ty niky a fotí se tam ty turisti, mm-hmm. Takže člověk si může vstoupit do niky a stát se na chviličku kmenovou buňkou. Takže ta, která zůstává, ta ciřiná buňka v té nice, tak je připojená vlastně k těm ostatním jako dalším buňkám stromálním a která se rozdělí do prostoru jako ciřiná buňka, tak ztrácí tyhle ty vazby v podstatě zastavující diferenciaci. Takže ta se narodí a začne, rozjede se nějaký diferenciační proces. To znamená, ta buňka, která tam zůstává stále mladá a měla by mít vlastně neomezený potenciál se dělit. Jeden z problémů vlastně s buničným dělením je ten, že je proto potřeba vždycky znova nasyntetizovat novou kopii DNA, aby každá ciřiná buňka měla plný genom, plnou informaci pro to, jak se přestavovat, jak se stavět. To znamená, my to máme nastaveno v našem těle tak, že při každé té replikaci, v podstatě po narození, se zkracují konce chromozomů, kterým se říká telomery. A v normálních tělních buňkách platí 50krát a dost v podstatě. Jakmile se buňka rozdělí víc než 50krát, tak se ty konečky chromozomu zkrátí tak, že už se to prožere do nějaký funkční informace a ta buňka jako zastaví, už není schopná se dál dělit a stane se třeba buňkou senescentní. A jenom v tom těle víceméně přežívá. A ty kmenové buňky by měly být těmi, které by neměly stárnout a neměly by mít problém s těmi telomerami. To znamená, to se děje tak, že mají zapnutou telomerázu, enzym, který dokáže prodlužovat ty chromozomy. Ale nic nefunguje stoprocentně jako bezchybně. To znamená, i ty kmenové buňky v podstatě mají své problémy, z toho dokážou stárnout, dokáží mutovat, dokáží se v nich akumulovat mutace toho typu, že je ta buničná fyziologie přeloží do situace lepší, když umřeš, než aby způsobila, a teďka to řeknu jako zjednodušeně, rakovinu. Mm-hmm. Jo? To znamená, tady existuje možnost vyhodnotit sebe sama jako problematickou bytost buničnou a spustit sebe destruktivní procesy. A tohle se nevyhýbá ani kmenovým buňkám. Ty kmenové buňky se tomu maximálně možně buničně bránějí. A třeba se brání tomu tak, že jedna buničná organela, jedna entita buničná, která je potenciální zbraň hromadného ničení pro buňku, tak jsou mitochondrie. To je místo, kde se vyrábí energie, kde se vyrábí to slavný ATP, to energetické platidlo, ale tam se pracuje s elektrony a protony. Opravdu je to jaderná chemie. Je to hrozně zajímavá chemie. Teče tam elektrický proud prostě, ale jako vedlejší produkt jsou kyslíkové radikály nebo obecně radikály. A když je někde radikál, jako myslím, že všichni vidí, to je znamenko mínus. To je takové velké mínus. Způsobuje to mutace, způsobuje to chemické změny a i tohle to probíhá s nějakou rychlostí i v těch kmenových buňkách a kmenové buňky u řady typů mají vypnuté mitochondrie. Právě tuhletu jadernou chemii mají vypnutou a žijou na jiné energetické zdroje, jako je glykolýza a tak dále. To znamená, oni se starají, aby měli minimum radikálové chemie, ale nemůžou se jim úplně vyhnout té radikálové chemii.
A v podstatě nic v buňce nefunguje úplně jako bezpečně a stoprocentně účinně, včetně zbalování proteinu. Prostě proteiny se mohou špatně zbalit, můžou vytvářet agregáty. A já jsem to, myslím, taky v té přednášce ukazoval, takovej ten uklizený pokojíček a neuklizený pokojíček. To znamená, v každé dlouho žijící se buňce z definice vlastně života jako se ztrácí ten pořádek. A s tím se nedá nic dělat. Termodynamika v podstatě je tady jako rozhodující, ale přesto kmenové buňky pečují o úklid mnohem víc než ostatní buňky, které jsou v podstatě na jedno použití. Delší nebo kratší. Takže mají často zapnutou takzvanou autofágii, že postupně požírají sebe sama a přestavují se v podstatě z vlastních dílků. To znamená, je v těch kmenových buňkách maximum využito pro to, aby nestárly, ale přesto občas to vyhodnotí a umřou. A já jsem tam zmiňoval to šedivění jako jeden z příkladů, že se vyčerpávají nějaké konkrétní kmenové buňky. Tam k tomu vlastně máme takový experimentální důkaz. Na myších je možné relativně snadno provádět genetické modifikace tím způsobem, že vypneme nějaký gen, že gen nefunguje nebo funguje víc. A když se připraví myš, která nemá funkční negativní regulátor apoptózy, programované buněčné smrti. Teďka to přeložím do ještě jedno, aby to bylo srozumitelnější. V téhleté myši buňky umírají jako mnohem větší citlivky. Stačí mnohem míň, aby spáchaly své vraždu. Takže v téhleté myši se mnohem rychleji točí buňky a jsou nahrazovány jinými. A právě to jsou ty myši, které předčasně zešedivějí. A když se histologicky zkoumali, tak se zjistilo, že se vyčerpaly kmenové buňky, které jako se vyčerpaly dřív, než by měly. A to, že šedivíme, je vlastně důkazem toho, že konkrétní některé buňky kmenové se mohou vyčerpat a vidíme to, protože ta šedivost je něco, čemu rozumíme. A když si to ale přeložíme do vlastních orgánů hluboko v těle, do různých tkání, tak tam to na první pohled takhle není vidět, ale můžeme si promyslet to šedivění dovnitř do toho těla. A ten chlup tam pořád je, furt to nějak funguje, že jo? Ty játra tam jsou, že jo? Fungujou, ale musí si člověk uvědomit, že už jako nejsou tak dynamický a obnovovaný a že na té vlastně fyzikálně chemické úrovni stárnou. Mm-hmm. Jo? Že ani ty kmenové buňky nejsou úplně na celý život, ale to neznamená, že jednou v budoucnosti bychom nedokázali nahradit kmenové buňky úplně novými kmenovými buňkami, které by naskočily a nahradily ty staré tělní kmenové buňky. A vlastně jedním z těch příkladů, který asi fakt funguje, a je to pro mě jedno z největších překvapení, jsou ty buňky, které se přemisťují mezi miminkem a maminkou a omlazují maminku. Že? To je prostě úplně crazy. A já jsem tam ukazoval jednu publikaci, která si dává práci s nějakým prozkoumáním osudů žen, které jsou chiméry a které nejsou chiméry, jak se otevírají ty křivky pro stárnutí a umírání mezi jednou a druhou skupinou. A já si dokážu představit, že rozdíl v délce dožití mezi muži a ženami nakonec, když se to pořádně prozkoumá, tak bude to, že ty chlapy prostě nemají tyhle ty mladý kmenový buňky od těch potomků a třeba ale budou chtít, že jo, máme genderovou spravedlnost. A tady já vidím velký témata těhotenství mužů. No, k tomu se taky ještě dostaneme. Hodně intenzivně, jenom musím teda říct, že o mitochondriích jsem slyšel lecos, ale že by to byly nástroje hromadného ničení pro buňku. No, když je opravdu mitochondriální patologie a produkuje se velké množství radikálů, tak opravdu to je destrukce ty buňky jako takový. Mm-hmm. Jo. Ty mitochondrie jsou opravdu hlavní producent kyslíkových radikálů se všemi důsledky, které to může mít. Jako i na to cílí medicína v některých kontextech. Jo. Je to jako hrozně zajímavý téma mitochondrie, patologie a vlastně nebezpečnost mitochondrií. Mm-hmm. A mimochodem, mitochondrie se liší od... Mitochondrií je genetická informace.
Mitochondrie byly bakterie. Dokonce víme, že to byly alfa-proteobakterie. Dokážeme vysledovat jejich předka a mají malinkatý genom, malinkatou genetickou informaci, mají svoje ribozomy. Je to vlastně paralelní život, který se odehrává v našich buňkách. Mají malinko jiný genetický kód dokonce, než ten, který máme v našich jaderných buňkách. Je to hrozně zajímavý fenomen. Probíhá tam syntéza bílkovin unikátních, několika desítek uvnitř našich buněk v mitochondriích. A vlastně jejich DNA není v jádře. Jádro je úžasná věc. To je jako knihovna. Jo? Prostě NTKčko. Spíš NTKčko. Jo? Tady jsme jako uvnitř knihovny. Tohle to je jako kdybychom jako byli v mitochondrii. Jo? Knížky přímo tady s náma. Ale dobrý je mít tu knihovnu genetickou někde hezky uzavřenou, dokonce ve dvou obalech, ve dvou membránách a regulovat, co může dovnitř, co nesmí dovnitř, regulovat to úplně, jako popečovávat tu genetickou informaci, mít ještě jako tyhle ty knížky mají nějakou vazbu, že jo? Takže mít nějakou jako luxusní koženou vazbu na těch knížkách, mít tam všechny ty histony a všechny tyhle ty opečovávací proteiny. A tím pádem, když to je takhle ne v jádře, tak se vlastně ta genetická informace koupe v cytoplazmě té mitochondrie. A je hrozně intimně vystavená té chemii mitochondriální. To znamená, mění se rychleji než genetická informace jaderná. A už je možné během života vysledovat jako mutační rychlost mitochondriální DNA. A jedna z teorií stárnutí říká, že ty hodinky jsou nastavené v těch mitochondriích. To znamená, jakmile se dítě narodí, tak se otočí ty hodinky, spustí se a žije se tak dlouho, dokud genetická informace mitochondrií to ještě dává. Jo, funguje jako smysluplná informace pro syntézu těch klíčových mitochondriálních proteinů, bez kterých to nejde. A tady může být otázka, a jak to, že další generaci ty mitochondrie nejsou o těch 20-30 let starší a nesčítá se to, ale to jsem myslím na ty přednášce taky říkal, že unikátně ve vajíčcích jsou vypnutý a že jsou takový spící růženky, který čekají na toho prince oplození, až se probudí a začnou využívat tu jadernou chemii v podstatě, práci s elektrony a s protony. Takhle to spíš než šípkový růženky zní jako spící hrozby, ale... Tak, není to černobílý. Ty jsi měl tu přednášku trošičku nevyváženou v tom smyslu, že jsi tam o těch kmenových buňkách mluvil spíš v tom smyslu těch pozitiv, ale třeba vím, že jedno z největších překvapení biologie bylo, že se zjistilo, že když funguje nějaký nádorový proces, takže jsou tam nádorové kmenové buňky. Ano, to je pravda. A to je taková trošku temná strana těch kmenových buněk? To je temná strana kmenových buněk, no. Je to tak. Nádorová biologie sama o sobě je fascinující tou temnou stránkou samozřejmě, protože nádor dokáže zabít. Ale na druhou stranu vlastně fenomén nádoru nám testuje vlastně robustnost mnohobuněčného organismu v tom, odolávat sobeckosti. Jo? Prostě naše tělo je takový jako sociální stát buněčnej, kdy každá ta buňka je víceméně občan toho mnohobuněčného státu. Plní svoje funkce, má svůj program, který má plnit. Většina těch buněk se nesmí ani pohnout, protože mají jasný program, koho se držej a jak jsou zapojený do tkání a dokonce mají podprogram, když se pustím, umřu. Jo, to je programovaná buněčná smrt, která se nazývá anoikis. Pokud si zdrhnout, tak prostě mě to dožene. A tyhle ty asociálové, kteří chtějí opustit svoje místo, prostě umřou. Což je skvělý, protože se nám nerozutečou buňky po těle. Že? Takže to je fajn. Dokonce ty buňky mají něco jako občanky, který mají na svém povrchu, mají průkaz toho, co jsou zač. To jsou MHC glykoproteiny, které dělají hrozný problémy transplantologům, protože ty rozhodují o kompatibilitě tkání. A dokonce jsou v těle buňky, které jsou něco jako pohraničníci nebo policajti, kteří kontrolují, jestli ta občanka je příslušníka toho těla, které kontrolují. To znamená, máme v brzlíku výchovu imunitního systému na vlastní tělo,
a naučí se vlastně, jak číst ty pomyslné buněčné občanky. To znamená, ty buňky v těle žijou v programu budu pracovat a volit v podstatě. Budu v podstatě ten vysněný občan těla a budu tady proto, abych umožnil délku života toho těla, aby se stihlo rozmnožit v podstatě. A my jsme složený z nějakých, nebo naše genetická informace kóduje nějakých 20 000 genů, které vlastně vytvářejí návod, jak vytvořit nejenom jednotlivé buňky, vytvořit jednotlivé proteiny a z nich jednotlivé buňky, ale i v podstatě celé tělo. Vývoj těla, to znamená, jak vzniká diferenciace od jednoho vajíčka až po to tak složitý, jako tady sedíme. A kromě toho, aby se to mohlo obnovovat neustále a bojovalo proti entropii, a kromě toho je tady několik podprogramů, diferencovaná buňka konkrétního typu, svalová buňka, epiteliální buňka, nervová buňka. To znamená, ta genetická informace se dá číst mnoha různými způsoby a vždycky využít jenom nějakou podmnoženu těch informací pro to, aby vzniknul nějaký konkrétní buněčný specialista. Jo? Prostě tadyhle údržbář takovej a makovej. Takže tohleto, když funguje, tak to běží jako na drátkách. Ale když si člověk uvědomí, jak ty buňky žily předtím, než se staly součástí tohodle organizovaného útvaru, tak lezly, migrovaly, rychle se dělily v embryu, během embryogeneze. A v podstatě je tady v podstatě možnost si vzpomenout na ten podprogram. Jsem tady od toho, abych se rychle rozmnožila a vytvořila kus těla. Vzpomínka na minulost embryonální. A já často říkám na přednáškách, když se něco může pokazit, tak se to pokazí. To je jeden z Murphyho zákonů, jeden ze základních Murphyho zákonů. A tady to pokažení spočívá v tom, že dojde k dysregulaci genové exprese tak, že ta buňka si vzpomene na svoji minulost toho, že se rychle dělila. A k tomu ještě ztratí zábrany. To znamená, třeba ztratí schopnost umřít, když se stane tím asociálem. Jo? Když se nedrží tahle ty buňky, tamhle ty mezibuňční hmoty. A k tomu třeba ještě získá možnost donutit imunitní systém, ten, který by měl likvidovat takovýhle asociály, aby jim pomáhal. Jo? A je to typicky, aby vznikla sobecká nádorová buňka, která vytvoří nějaký útvar, který je dostatečně velký, aby odrozila život toho konkrétního hostitele, tak potřebuje nějakých 5-6 mutací nezávislých, které se zkombinují tak, že se přeladí ta tónina té buněčnosti v to, že tady vznikne něco, co se vrátí jakoby ontogeneticky vývojově zpátky. Stane se něčím jako embryonální buňkou a ještě získá know-how, aby přežila. Jo? A naučí se třeba pracovat s energií tak, že používá glykolízu, nikoli v mitochondriální metabolismus. Glykolíza je rychlejší, ale neefektivní. Jo? 20x méně efektivní energeticky, ale vyžere glukózu ostatním buňkám a může způsobovat metabolický rozvrat, kachexie a tak dále. To znamená, je to něco, co biologicky dává smysl. Je to jeden z programů, který je uvnitř toho našeho genomu jako využitelný nebo spustitelný. Vyžaduje to teda relativně dlouhou evoluci v tom těle, než se nastřádají všechny ty mutace a všechny ty změny, aby vznikl takovýhle asociál. A teďka jako střih k těm kmenovým buňkám. Tady je evidentní, že ty buňky, které jsou nejméně diferencované a jsou nejvíc blízko k tomu embryu, jsou ty kmenové buňky. A ukazuje se, že pro některé typy nádorů v podstatě, že jsou odvozeny ne od těch diferencovaných buněk, ale od těch kmenových buněk, které jsou zodpovědné za jejich metabolický obrat. To znamená, jsou to, jak jsme mluvili, o těch buňkách zabraňujících šedivění, že jo, a vytvářejících melanocyty, tak některé ty typy nádoru kůže, melanomů, jsou skutečně odvozeny od těch kmenových buněk a ne od těch plně diferencovaných melanocytů. Jo?
A vypadá to, že i když se vytvoří tkáňová kultura z některých typů nádorů, tak vlastně jsou tam ty kmenové buňky, které se dělí hrozně pomalu, podobně jako v tkáních, a vytvářejí ty nádorové buňky, tu masu nádoru, které jsou ty nebezpečné a rostoucí a metastázující, ale a které dokážeme vyléčit. Nebo dokážeme nějakým způsobem ovlivnit, protože jak se rychle dělí, tak můžeme použít cytostatika, která jsou proti rychle dělící se buňkám, ale je mnohem větší problém zabít ty už onkologicky změněné kmenové buňky, protože ty mnohem víc připomínají přirozené buňky těla. Jo? To znamená, ano, nádorové kmenové buňky jsou temná stránka kmenovitosti a velká výzva pro onkologickou léčbu. My nedokážeme pořádně najít a odlišit na rozdíl od těch jako klasických nádorových buněk. Mm-hmm. Doufujeme, že se v tomhle směru podaří najít nějaké řešení. Ještě než kmenové buňky opustíme, ty jsi říkal, že třeba se časem najde nějaký zdroj obnovy v našem těle, ale spousta produktů už teďka nadšeně hlásá, že obsahuje kmenové buňky. Má to nějaký smysl, krom toho, že v tom člověk utopí peníze? Já vůbec nevěřím ničemu, co se prodává jako potravinový doplněk. Dokonce jsem měl teďka telefonát někde ze Slovenska o tom, že někde se píše, že tam jsou kmenové buňky. A tak jsem jako řekl, jako někdo to chtěl dokonce prodávat a chtěl to dovážet, vlastně ani nevím odkaď. A nebyly to lidský kmenový buňky, ale nějaký jiný kmenový buňky. Tak jsem řekl, jestli chce, aby to fungovalo, tak hlavně to musí hodně nacenit, musí to být hrozně drahý, protože čím jsou ty věci dražší, tak nakonec jako placebo efekt funguje intenzivně, protože když jsem za to dal takový peníze, tak není možné, aby to nefungovalo. Ne, jako nevěřím ničemu, co je takhle jako vydávaný jako pomocník. Samozřejmě, ale biomedicínský téma kmenových buněk je něco, co je velká budoucnost medicíny jako takové. To znamená, my jsme tady mluvili o té možné jako tom dopování novými kmenovými buňkami a já jsem tady mluvil o těch chimérních, že jo, těch embryonálních v těch těhotných ženách a potom po celý jejich život, ale je tady obrovské téma indukovaných pluripotentních kmenových buněk. To je jeden z největších objevů biologie, že je možné zvrátit diferenciaci a pomocí 4 molekul Yamanakových faktorů, transkripčních faktorů, je možné zdiferencované buňky třeba v kůži vytvořit buňku, kterou je možné použít potom právě pro ty regenerativní účely jako buňku kmenovou. Takže my dokážeme už dneska dělat kmenové buňky různých typů pro regenerativní medicínu a to je prostě obrovská možná budoucí výhra pro právě oddálení smrtelnosti. Mm-hmm. Pojďme teď na další tvoje oblíbené téma, to je imunologie obecně. Hippokrates prohlásil, že všechny nemoci začínají ve střevě. Co by mu na to dnešní moderní věda řekla? Tak střevo je absolutní fenomén, nedoceněný nebo nedoceňovaný dlouho. Tak střevo má obrovskou plochu s vnějším prostředím, mnohem větší než jako zbytek, který najdeme v našem tělu. To znamená, je to interfejs s vnějším světem. To je jedna věc. Druhá věc je, že je to největší imunitní systém orgánu v našem těle. Když se spočítají buňky imunitního systému, které máme v těle a rozpitvá se to, tak se zjistí, že ve střevě jako takovém je těch imunitních buněk polovina nebo přes polovinu. Mm-hmm. Jo, to znamená, je to něco, kde je obrovská armáda imunitního systému. Další věc je, že se říká, že žaludek a vlastně gastrointestinální trakt jako takový je druhý mozek. To znamená, je to místo, kde je hrozně zajímavá síť nervových buněk a enteroendokrinních buněk, gliových buněk, který nedokáže přímo myslet, ale je schopen velice sofistikovaných homeostatických dějů, to znamená integrovat funkčnost trávící soustavy tak, aby to dávalo smysl. Mm-hmm. To znamená, aby nevylučovala trávící tekutinu, když není plný žaludek, nebo záleží na tom dokonce i co sníme. Mm-hmm. Jak se to vyhodnotí a jaký trávící
varianty enzymatické se začnou vylučovat, jak se aktivuje peristaltika, pohyb tráveniny trávící soustavou. To znamená, vlastně trávící soustava je docela autonomní ve svém rozhodování o tom, jak fungovat. A k tomu má opravdu nervové dráhy, hormony produkující a neurohormony produkující buňky a tak dále. Hrozně zajímavá věc. Jo? Hrozně zajímavá věc. A dokonce dneska víme už asi, kolik různých hráčů v tomhle to máme buněčných. A je to narostlo to mnohonásobně díky metodám, kdy můžeme na úrovni jedné jediné buňky zhodnotit, jak se reguluje genová exprese. A co jsou ty buňky zač? Neuroendokrinních buněk. Já myslím, že už teďka v poslední přednášce jsem měl 12 různých typů neuroendokrinních buněk, které produkují vlastně podobné látky, jako se využívají v centrální nervové soustavě. Střevo produkuje a gastrointestinální soustavy, abych byl jako přesnější, produkuje víc serotoninu a dopamínu než celý náš mozek. Mm-hmm. Jo? A teďka střih, to jsme my, ale my jsme, nejsme sami, ale jsme spolu s mikrobiotou. A to, co se dneska ukazuje, že je mnohem důležitější v nejrůznějších kontextech, tak je právě ta mikrobiota. To znamená, nejdřív se myslelo, že to je 10x víc buněk, než jsme my. Dneska to vypadá, že jsme tak 50-50, co se týká mikrobioty uvnitř naší hlavně trávící soustavy. Tam je zdaleka nejvíc. Jsou to tisíce a možná desetitisíce druhů bakterií, které vytváří ekosystém, který nám pomáhá trávit, který vytváří některé působky, které potřebujeme, jako některé vitamíny, vznikají ve střevě a my je potom rezorbujeme a které vlastně v tom vyváženém vlastně ekosystému brání tomu, aby přerostly některé patogeny v podstatě. Jo? Člověk si dokáže představit jako ekologické přirovnání, když máme nějaký vyvážený lesní ekosystém nebo rozkvetlou louku, tak tam mnohem hůř vleze nějaká invazní rostlina, protože tam nemá to místo, je tam spousta interakcí, že jo, a tak dál. Takže vlastně tenhle ten mikrobiální ekosystém je velice komplexní, provázaný, produkuje různý antibiotika, které udržují ve správných proporcích různý typy těch mikrobiontů. Bakterie taky produkují serotonin a dopamin a různý biologicky aktivní látky, které ovlivňují funkčnost třeba, vyladění, imunitu. A my vlastně jsme fyziologicky zdraví, pokud jsme osídlený mikrobiotou. Je možné vytvořit tvora, který nemá mikrobiotu. Dělají to třeba na Novém Hrádku, je úžasný ústav Akademie věd, mikrobiologického ústavu. Tam jsou schopni udělat takzvané germ-free organismy, bezmikrobní organismy. A je vidět, jaká to je chudinka, prostě nerostou a mají spoustu zdravotních problémů. To znamená, když se řekne, když si člověk představí jako Sheldona Coopera, který je úplně hysterický z jakýhokoliv kontaktu, protože se bakterie někde můžou objevit, jako opak je pravdou. Mm. Jo? Prostě my jsme zdraví díky tomu, že máme interakci vlastně s tou mikrobiotou a ukazuje se, že pokud ty komunity mikrobiot jsou disbalancované, pokud je dysbioza, a pokud tam převládnou některé konkrétní kmeny, a je to zase o produkci různých bioaktivních látek nejspíš, tak to může vést, může se to propsat vlastně do nastavení imunitního systému třeba a může se to potom rozšířit na celé tělo systémově. A to je o tom, co tady bylo řečeno, o tom, že všechny nemoci začínají ve střevě, protože se ukazuje, že mnohem víc nemocí, než jsme si dokázali představit, v tom střevě skutečně začíná. Včetně psychiatrických onemocnění, jsou dokonce i práce, které ukazují o propojení mezi autismem a mikrobiotou. A jsou, myslím, velice dobré práce a dokonce naši někteří studenti to řeší, jako diplomové práce o propojení mikrobioty a nádorových onemocnění, že protinádorová imunita vlastně může být vyladěna právě interakci s mikrobiotou. A když mluvíme o mikrobiotě, tak to nejsou jenom bakterie, ale jsou to i houby a jsou to i takzvané archebakterie. To je to, co jsme my kdysi byli, než jsme se skamarádili s budoucí mitochondrií. A je zajímavé, že ani jedna archebakterie
není patogenní. Mm-hmm. Je to hrozně zajímavá věc, proč by nemohla. Jo. Archebakterie to je něco, co je paralelní, trošku jako mikrobiální kosmos, o kterém jsme si mysleli, že skoro nikde není. Ale dneska víme, že jsou všude i uvnitř našeho těla. Mimochodem, takový důkaz jejich existence je metan. Mm-hmm. Protože jsou metanogenní a tak jako posluchači jako tušejí, co ten metan jako v našem gastrointestinálním traktu, jak se projevuje. Mm-hmm. To znamená, to dělají právě ty archebakterie. No tak to musím říct, že si mě docela zažehlil do křesla tady. Protože... Ne, jako, jako střevo, jako neuvěřitelný. Já hrozně rád o něm učím, no. Protože to je taková jako histologická encyklopedie, na kterých se dá odvyprávit spousta příběhů. Mm-hmm. Jo? Jeden, že jo, já se hodně věnuju na svých přednáškách smyslům, mm-hmm. to znamená čich, zrak, chuť, hmat a tak dál, a magnetorecepce, jako šestý smysl. A říkám jim tam, a není tady místo pro ty atributy čichu, zraku, chuti někde jinde než v těch smyslových orgánech? Najdeme něco zrakového v těle? Najdeme. V těle máme melanocyty, které produkují melanin, který se produkuje, když se hezky opálím, teďka za chvilku bude léto, lidi budou se snažit se exponovat, ale tak, aby se nespálili, a to zhnědnutí tady je nějaká jako mantra, že to je správně. Každopádně, jak pozná buňka, že na ní svítí sluníčko, že to jako má očička, nebo prostě jak jako... No a ona má, ty melanocyty mají syntetizují opsín, který dokáže využít v podstatě úplně stejný molekulární mechanismus jako v našem oku pro zrak. To znamená, dokáže absorbovat světlo, spustit nějakou signální dráhu a přeložit to do toho, že by měla znědnout, protože je tady nějaký UV. Je tady někde nějaký čich jinde než v našem nose? Je. Normálně receptory čichový se syntetizují na spermii. A evidentně spermie může být jako modulovaná takovýma látkama jako konvalanarín, vůně konvalinek. Jo? Mm-hmm. Úplně jako podivnost. No a když mluvíme o ty trávicí soustavě, tak tam jsou takzvaný tough cells. My jim na pracovně říkáme se studenty Bertovy buňky. Já dávám studentům za úkol, aby udělali wikipediový hesla, aby psali pohádky o buňkách. Mm-hmm. A jednou jeden úžasný student udělal obrázek. Oni mají tak, ty buňky mají takovou jakoby hlavičku a mají takovou čupřinu, takový vlásky, mm-hmm. jako do prostředí střeva. A dal vedle toho hlavičku postavičky Berta ze Sesame Street. Jo. To je taková jako puppet show, takový hrozně hezký, edukativní. A ta buňka vypadá úplně jako hlavička Berta. Tak jsme to nazvali jako Bertovy buňky. Dokonce na české Wikipedii je to nazvaný jako Bertovy buňky. Už to takhle jako žije svým životem. Každopádně tyhle ty Bertovy buňky jsou součástí střevního pytelu. A co nemají na svém povrchu? Chuťový receptory. Mm-hmm. Uvnitř střeva, tam, kde by se nemělo nic chutnat pro Boha, tak tam jsou buňky, které docházou chutnat. A ten smysl je, že dokážou vychutnat, jako odhalit mnohobuněčné parazity. A je to vlastně receptor pro různé škrkavky a ta semnice a pro tyhle ty věci. Jo, že to je imunitní buňka, součást epitelu střeva, která dokáže jako pomoct pomocí chuťových receptorů něco takového, co jsme vůbec nedávno netušili, že vůbec si takhle může fungovat. Jo? Takže jenom další taková odbočka k tomu, že v tom střevě se dějou věci. Wow, no pěkný. Tak to si mě rozehrál hned několik myšlenek, pokusím se nezapomenout všechny, ale v řadě oborů se vedou zuřivé debaty o tom, jak moc se na různých našich vlastnostech podepisují geny, jak moc je to prostředí, jak moc je to, dejme tomu, výchova. A předpokládám, že v tvém oboru, v té imunologii, je to taky hodně četný. Tak když bych se zeptal, jak moc máme svoji imunitu ve vlastních rukou, jaká by byla odpověď? Jestli něco máme ve svých rukou, tak je to imunita. Jo? Samozřejmě, že máme geny pro to mít větší šanci na alergickou reakci nebo na nějakou autoimunitu, to jistě ano. Jsou tady různé prevalence, jsou dokonce i pro některé tyhle ty imunologické patologie nebo odchylky od normálu, odlišnosti mezi mužem a ženou,
Jo, Bechtěrova choroba třeba je výrazně propsaná víc k mužům než k ženám. To znamená, i to pohlaví tady může hrát roli, ale je pravda, že imunita je hodně založena na výchově v podstatě a na interakci s vnějším světem. To znamená, teďka, když si nějak jako naše přemýšlení odvineme k normální situaci. Normální situace není občan západní civilizace 21. století se svojí antimikrobiální hysterií a s rutinním využíváním antibiotik a s tím typem hygienického standardu, který tady máme a oddělováním se vlastně od normální přírody, tak vlastně, když si člověk představí tu normální interakci se světem okolo, tak dítě se narodí, že jo? Při narození se kontaminuje maminčinou mikrobiotou. Je spousta různých mechanismů, my se snažíme i zkoumat, jak se na tom podílí mateřské mléko, které obsahuje bakterie a které my si myslíme, že to je takové jako vehikulum. To je hrozně zajímavé, tam to vypadá, že v mamince specializované buňky, kterým se říká dendritické buňky, vlezou do střeva, kam jinam než zase do střeva, kde jsou schopné se vmezeřit do střevního epitelu a provést něco, a teďka se jako nesměj, je to skutečně termín periskopování, periscoping, anglický termín. A to je, že prostrčí panožku dovnitř do střeva, vypadá to jako periskop, vyloženě, a začne hledat bakterie. A bakterie chytne, uloví, pohltí, stáhne periskop, nezabije tu bakterii a jde do mléčné žlázy a vleze do mlíka a nechá se nakojit. A funguje jako trojský kůň, který přenese mezigeneračně mikrobiotu mezi maminkou a novorozencem. Přijde mi to jako skvělý. Mm-hmm. Jo, protože maminka porodila, vypadá, že tím pádem docela zdravá, že jo, má vyzkoušenou mikrobiotu. Proč bychom to tu mikrobiotu nepoužili pro novorozence, když už to jako fungovalo nějak jako a trvalo třeba i dlouho to nějak vymazlit. Takže to je vlastně začátek nějaká interakce s tou mikrobiotou, proto přirozený porod, že jo, a kojení a tak dál, může mít jako to, ten přirozený porod vlastně povlékne toho novorozence biofilmem mikrobioty, který odpovídá zase tomu, co má být na površích. Jako hrozně zajímavý téma. Mm-hmm. To znamená, a to spustí interakci mikrobioty s imunitním systémem. Pokud máme toho tvora, který je germ free, který nemá ty mikroorganismy, tak se z ní stane takový imunitní mrzák. Jo, prostě nemá vychovanou imunitní odpověď, nemá vyzbrojené ty složky imunitní odpovědi pro to, aby byly potom jako připravené pro nějaký útok patogenu. To znamená, je to tak, že kromě toho, že je tady to zbrojení, to znamená, to spočívá v tom, že kousky těch bakterií se předkládají buňkám imunitního systému a vytvářejí se nové varianty protilátek a B lymfocytů a T lymfocytů a že ta armáda nejsou jenom jako tanky a pěšáci, ale že tam je sofistikované letectvo a tamhle to kybernetické vojsko a tak dál, prostě spousta různých pěšáků a spousta různých tankových útvarů, prostě stovky a tisíce a vlastně de facto desítky milionů až stovky milionů specialistů, kteří dokážou něco rozpoznat. Pokud se ten imunitní systém vyvíjí přirozeně s bohatou interakcí těch stimulujících faktorů, jo? Pokud se rozvine, jo? Je možný tohleto zanedbat, oddělit se vlastně od těch stimulantů, který vytvářejí, já to teďka říkám jako ošklivě, že to je nějaká jako military force, že to je jako ozbrojená síla. Ona by to mohla být jako policie, nebo já nevím, spíš se dneska používá přirovnání, co jsou požárníci, kteří potom hasejí požáry, kteří jsou různě jako specializovaní, protože kdyby mělo tělo policii nebo armádu furt jako, která chce zabíjet, tak by to bylo špatný. Spíš máme požárníky, kteří dlouho spějí, hrajou karty, že jo, a zafungují opravdu sofistikovaně v okamžiku, kdy je nějaký velký problém. Takže to je zase jiný téma na povídání. Ale chci tím říct, že jedna možnost, jak to ovlivnit, a to není úplně jako o nás samých, ale spíš o nás jako rodičích. Tak když máme děti,
tak je příliš nehejčkat mikrobiologicky. Jo? Spíš je víc trošku jako po normálnu. Když se říká, že dřív nebyly ty alergie, že jo, a nebylo tamhle to, ono asi nebylo, opravdu nebylo. A nebylo to jenom kvůli tomu, že se to nediagnostikovalo, protože ta interakce s přírodou a to vychovávání imunity bylo mnohem jako přirozenější, intenzivnější. A to, co je ten problém, není jenom to, že tam nejsou ty super specialisti v takové ty škále, jakou bychom chtěli, ale že pokud to není přirozený a normální, že se posouvají vlastně nastavení vůči těm různým zbraňovým systémům v podstatě. Mm-hmm. V té imunitě je to tak, že se potlačí buněčná imunita, takzvaná T buněčná imunita, a hypertrofuje protilátková imunita. A vlastně třeba alergie jsou typicky protilátkový, IgE protilátky jsou přesně to, co se zdá, že se propisuje do takzvané hygienické hypotézy. A hygienická hypotéza alergických onemocnění je to, že jsme byli málo že jsme příliš hygienní, abychom měli funkční imunitní systém. Mm-hmm. To znamená, někdy více je lépe a jsou články, které ukazují opravdu jednak jako statisticky to testují a pak jsou jenom takový jedno z doporučení, který člověk může takhle mít, který ukazují docela hezkou kauzalitu, pokud je v domácnosti víc než dvě domácí zvířata různých druhů, tak vlastně se snižuje šance na alergie u dětí. Jo? Mm-hmm. Různorodá stimulace vlastně i tou mikrobiotou těch domácích mazlíčků může pomáhat jako prevence alergie. Jo? Takže to je ta výchova. Já tady řada lidí, pro řadu lidí já jsem jako možná černý hadr a extremista. Já chodím bos, že jo, a jsem propagátor toho příliš ty novorozence nekoupat a neochuzovat je o tu luxusní povrchovou úpravu, kterou mají jako už po narození a potom si je udržou. Prostě trošku odstoupit od ty naší hygienní hysterie. Mně přijde mě úplně nejhorší trávit hodiny a hodiny pod sprchou a dělat ty peelingy, že jo, a dělat ze sebe něco, co přirozeně opravdu není dobře a naopak to vede ke spoustě různých potenciálních patologických stavů. Jo, to znamená, když si člověk představí, co vyselektovalo náš fenotyp, to znamená ta naše genetika, která nás tvoří, tak to není pro civilizovaného člověka, to je pro kromaňonce. Že jo? My jsme v podstatě přirozeně kromaňonci a žijeme ve světě jako vlastně blbě. Jíme blbě, jíme to, co nám příliš neprospívá, protože všechny glutény, že jo, a tak dál, lepky a pro řadu lidí mléčná strava, tak ještě jsme nežijeme, ten přírodní výběr nevybral pro tu civilizaci v podstatě. Furt máme normotermy, nemáme rádi, když nám je zima, že jo, tak to prostě mění spoustu fyziologických nastavení. Jíme moc, jíme mnohem víc, než bychom měli, že jo, o nějakých 20-30% kalorií a tak dál a tak dál. A od toho se odvíjí spousta civilizačních chorob, který od nás přebírají i naši domácí miláčci. To je zajímavé, jako to je prostě civilizační choroby psů a koček. Prostě z toho světa, do kterého jsme je, jo, ty kočky si nás vybrali, že jo, to je jinak, ty se k nám připojili, ale chudáci psi, že jo, ty už jsou méně dobrovolně v tomhle tom. Jo, a mají podobné choroby, jako máme my, protože mají podobný životní styl, no. Tím nechci říct, abychom jako utekli z města, ale abychom si to uvědomili. Já myslím, že tady zrovna, jak se ptal na to, jestli to můžeme nějak ovlivnit, tak si myslím, že skutečně ano. A určitě to nebude tím zachovávat pečlivější a důslednější hygienu. Ale myslím, že posluchači si to můžou přeložit jako po svým, jo? Jako trošku víc přemýšlet o tom, co je normální a co je naše biologická podstata. No, mě právě docela zajímalo a vrátím se k tomu Sheldonovi, kterýho si tady zmínil. Kde se vzala ta naše mikrofobie? Jestli to říkám správně, mikrofobie, to je nějak něco s mikrofonem, ale já třeba si dovedu představit, jak si tady říkal, že tyhle matky jsou buňky, kterých si chňapou bakterie a posílají ho do mateřského mlíka, tak si dovedu představit, co by to s některýma matkama udělalo. Kdyby se to tahle ta informace, Ježíšmarja, moje mlíko je plesnivý. Co tak? Schnilý. Tak, no ale ono zkvasí, že jo? Když no se nechá. Ale jako, jo, kde se tohle to, že nemám všechno sterilní mlíko, Ježíšmarja, co no s tím budu sterilizovat? Ne, jako je to zajímavý,
Ale ono, jako tohleto, že jo, já jsem Husákovo dítě, že jo, já jsem narozený 1970 a já si vzpomínám na ty indoktrinace o tom, jak se má kojit, nekojit, že jo, že kojit se nemá, jak vlastně lidi jsou receptivní v tohleto a jak se nechají zblbnout a začnou fungovat úplně proti přirozenosti. Jo. Když si člověk představí, co žen přestalo kojit, něco tak jako hluboko reprodukčně přirozeného a přešlo na sunar, protože někdo tady začal říkat, že sunar je správně. Já nevím, jestli to bylo zdůvodněné kvůli tomu, aby ty ženy šly rychle do práce, nebo ani ne, že jo, oni měli dlouhou mateřskou, nebo jestli někdo měl zájem na tom, aby to sušené mlíko se dobře prodávalo, já vůbec nevím, ale i takováhle věc se podařila těm lidem vnutit. Nebo to spoutávání do těch zavinovaček, že jo, a tak dál. Jako, já jsem hrozně rád, že jsme v tomhletom pokročili a že se ty děti nosejí do každý různý, na různý party a na různě sociálních kontaktů a že zažívají vlastně svět jako ty malý lidopy, že jo, který se neoddělují od ty partičky, která funguje tím sociálním životem. Ale když si člověk představí, co vlastně bylo vnucený nějakýma opinion makerama, že jo, v tomhle tom, jak vlastně se šířejí ty různý diety, že jo, a různě se to bere vážně, že jo, tady máslo je zločin, dietní chyba, super chyba a najednou je to jinak. Jo, jak se lidi nechávají zblbnout, tak je to vlastně překvapivé a myslím, že to s tím souvisí, že my jsme byli pod takovým prostě dogmatem indoktrinovaný, že bakterie je špatně. Jo? Protože doba antibiotik, že jo? A v podstatě modernismus, který vůči tomu patogennímu světu se tady objevil a trošku poručíme větru deště, že jo? Tady poručíme vlastně tomu zdraví a tomu těm mikrobiotům je vyhubíme, že jo? A vyhubit je lepší než, jo, že to je takový, že já to v tom vidím trošku tu modernu v podstatě, že dokážeme ovládnout tu přírodu a že se udělalo takový jako krátký spojení mikroorganismus, bakterie, zlo. A to nějak jako se do těch hlav jako hezky, jako mím, že jo, teďka se používají ty mýmy jako něco, co je vlastně, já znám ještě mým jako infekční myšlenku. Vtip je takovej mým, že jo, ještě od Dawkinsa vlastně ten mým. Teorie mému, my jsme tomu říkali. To znamená, je to taková infekční myšlenka, která zapadne, vypadá, že jako má hlavu a patu a přitom vůbec nemusí mít. Jako to železo ve špenátu, že jo, a tak dál. To jsou takové věci, které zní dobře a pravděpodobně a my si okolo toho uděláme nějaký mentální svět, který mu věříme. Jsi tady zmínil, že jsi trošku rebel v některých věcech, že děti bys moc nekoupal. Vím, že jednou byla takové zjištění, že na klávesnici počítače je víc bakterií než na záchodovém prkínku. Ty jsi k tomu vyjádřil nějak ve směru. Jo, já jsem k tomu psal nějaký komentář, jako konečně dobrá zpráva o světě. Tak, děti nech tráví víc času u těch počítačů, protože tohle co je normální. Tak máš ještě nějaké další kacířské myšlenky? Ne, tak jako kacířské myšlenky. Já už jsem tady zmínil, že rád chodím boss, že jako opravdu i v akademickém světě a já myslím, že to není kacířská myšlenka. Narodil se někdo z nás s botičkama, že jo? Taky jsem se narodil boss, zpíval. Všichni jsme se narodili bossy, že jo? A já mám pocit zase z toho, co se takhle píše a ukazuje, že vlastně chodidlo je takový šestý smysl náš. Kdy máme tam spoustu nervových zakončení. Mimochodem jako používá to i trošku jako ta alternativní medicína, jako ty akupresurní body, že jo, a tak dál. Je to hrozně jako bohatě inervovaný a je to vlastně i náš takovej možná teploměr, kterým vnímáme svět, jaký je. A já jsem si to vlastně vyzkoušel i na sobě, že chození bosky hrozně zlepšuje teplotní odolnost, jako otužilost a je velice stimulující. Já jako musím říct, že se mě hrozně dobře přemýšlí, když chodím bos. A mimochodem u nás v Hostivici každý rok organizuju bosoběh v lese, že umetu pěšinky a učím lidi chodit bosky
protože to je úplně jiný žánr pohybový než chození v botech, kde máme tu podrážku, můžeme si dovolit dupnout si na patu, že jo, a celá řada i motorických problémů je daný tím, že vlastně chodíme blbě a nechodíme přes špičku. Když člověk chodí bos, tak ho to nutí nedopadat na patu, protože to prostě bolí a vadí to. To znamená, člověk zvykne si chodit po špičkách přirozeně, ne, že by chodil po špičkách, ale že to hezky péruje, má delší krok a je to hrozně zajímavý. Každý rok se přidávají noví lidi, už jako víc než 100 lidí tam chodí běhat. Vždycky v září se koná taková akce okolo rybníka Kala a nabolují se nový a nový a každý rok tam vyprávějí svoje příhody z toho, jak jim to třeba změnilo život a jak jim to pomohlo ve zdraví. Takže jedna taková hereze. Choďte bosy a choďte klidně jako bosy po Praze. Jediný problém, který budete mít, že se na vás budou koukat divně lidi a budou si klepat na čelo, co to je za blbce. Ale na druhou stranu, jako proč ne? Jako říká se ty hovínka od psů, že jo, tamhle sklo a tak dále. Já jsem si nikdy nerozříznul nohu od skla. Jo. Vůbec podrážku, kterou máme na noze, naši tlustou epidermis, luxusní design, který boty můžou závidět. Jo, já nevím, jestli to je hereze. Mně to přijde, že to je vlastně o podobné věci, jako je ta mikrobiota. Další věc je oblékání se. Já jako jsem trnem v oči, nebo přijde to některým lidem divný, když mají svoje péřovky, že jo, a já ve svým tričku a v kraťasech a v sandálích skoro celý rok. Prostě je to zase něco, kde my jsme zvyklí na normotermii nebo na nějakou optotermii, že hrozně rádi čas trávíme jako v teplotě, která není ani moc teplo, ani moc zima, že jo. Je to normální. Je normální, aby nám nebyla zima někdy. Jako narodili jsme se do světa, kde normálně, nebo normálně jako evoluční historii máme ve světě, kdy nám zima určitě někdy byla. My se toho snažíme zbavit, ale tím pádem vlastně posouváme naší balanci energetickou, to znamená sáláme méně tepla, souvisí to s obezitou, že jo? Souvisí to s fenoménem takzvaného hnědého tuku nebo béžového tuku, který dokážeme v našem podkoží mít a který skoro okolností je protizánětlivý. To znamená, tohle to je jedna z možností. Ty jsi mluvil o tom, jak můžeme vychovat imunitní systém. Já jsem říkal, jako trošku se míň bránit mikrobiotě. Další věc je, jak se bránit civilizačním chorobám. Trošku se vrátit zpátky, ne na stromy, ale ať nechtě nám občas zima. Další věc, která mně přijde podstatná, je, že vlastně nemáme rádi utrpení. Jo? Mm-hmm. Nerádi trpíme, nejsme nejsme rádi, aby nás něco bolelo, nebo abychom třeba, že jo, spousta lidí sportuje, že jo? Naučí se na ty endorfíny, chodí do ty posilovny, že jo? Trápí svoje tělo. My jsme evolučně zvyklí na to, že musíme vynakládat jako enormní úsilí občas, abychom přežili. Na to naše tělo je připravené a pokud to nemá, žije tak jako v easy going a v klídku, tak vlastně to tělo není trénované a spíš, to je moje teďka jako trošku zjednodušená interpretace, spíš jako najede na základ těch civilizačních chorob, jako přidávání tukové vrstvy a ty různý metabolické syndromy jsou k tomu potom různě kauzálně propsatelný. To znamená, občas se udřít na hranice svých fyzických možností z mý zkušenosti je benefit než nějaký život ohrožení. Já se teďka těším v sobotu na půlmaraton hostivický, zase hostivicích je všechno. Takže a půjdu do toho cíleně, abych potrápil svoje tělo. Já nemám čas běhat, trénovat moc, jezdím na kole do práce, ale přesto jako se někdo ťuká na čelo bez tréninku, prostě tady se nikoliv mě je tak dobře potom, další dva měsíce potom, když se takhle zlikviduju. Teďka to možná poslouchají některý doktoři a jsou z toho úplně jurodiví, co já tady říkám. Ohrožuju spoustu, generuju spoustu jejich budoucích pacientů. Samozřejmě je to individuální záležitost, je to taková jako moje osobní hereze, kdy já už teďka začínám říkat, že jako mladý muže starý musí.
Jo, trápit svoje tělo. A souvisí to třeba s těma senescentníma buňkama, se svalovou pamětí, že jo? Co člověk jako mládí se naučí, to ve stáří, jako když najde určitý typy fyzičky a nějakého přizpůsobení těla nějakým fyzickým námahám, je něco, co se dá vytrénovat a kdy se dá jako obrnit vůči nějakým civilizačním neduhům. To znamená, to je o životním stylu a já myslím, že řada i doktorů dneska bude souhlasit s tím, že velká část je ten životní styl v tom, jak vlastně skončíme ve stáří. Mm-hmm. A v tom můžeme vlastně hrozně moc si pomoct. A já jsem v tomto možná extrémista, říkajme lesní muž nebo Amish. A dokonce jsem, a to nevím, jestli tady můžu říkat, protože to je takový jako antikapitalistický a antitržní, ale já hrozně nerad kupuju nové věci. Jo, furt to spravuju, cirkulární ekonomika je moje krédo a hrozně nerad pracuju s pomocí strojů tam, kde to jde možný udělat ručně. Jo, sekera, pila, příprava dřeva na zimu je v podstatě pro mě manuální práce a já si užívám vlastně, on to napsal hrozně hezky, Exupéry v Malým princi, když se tam řeší takový to šetření vodou, že jo, takový ta pilulka na pití. Co udělá s tím, když s tím časem, který ušetří, když nemusí pít, že hezky pomalu si dojde k tomu pramínku a zhluboka se napije. Takže já si užívám toho, že dělám pomalu, dlouho, fyzicky náročně tu práci, která by šla udělat mnohem rychleji s pomocí jako civilizačních prostředků. Ale po Amishovsku já mám pocit, že pomáhám svému spokojenému, zdravému stáří. Další extremismus. Zní to lákavě. Můžu potvrdit ty věci z chůzí na boso. Je pravda, že nejsem tak pokročilý jako ty, ale stejně ty výsledky jsem viděl. To samé to otužování, chození v prosinci v kratěsech a v tričkách. Tam jako si člověk vyzkouší to, jak je odolný vůči tomu, jak se na něj lidi koukají. Ale že to jde, že jo? Že člověk neonemocní. Já jako jsem za exota v zimě na běžkách, když jsem v tenírkách a užívám si úplně toho, že se nepotím, úplně jako fenomenálně člověk jako balancuje, nebo nechci to nějak jako zveličovat, ale balancování, výdej tepla a ochlazování jako úplně nádhera a jako je to pro řadu lidí jako neskousnutelný. Jo, ale přitom pro mě já to cítím jako absolutně přirozený. Jo? A no, ví sám, jak se lidi tvářejí, když jdeš takhle v tričku v zimě. Je to zajímavé. Já jako neodsuzuju nikoho, jako ať, ale myslím, že typický, a teďka to neplatí pro Čechy, ale pro posledně kohokoliv, že o jednu vrstvu víc. Já si pamatuju jako dítě, že jsem přirozeně nenáviděl čepice. Jo. To bylo to, kde to byl jediný okamžik, když jsem se pral se svými rodiči, že jsem tu čepici a vždycky, když jsem zašel za roh, tak jsem sundal čepici, protože mi to přišlo jako, proč tu čepičku nosit? Jenom protože je to nosí všichni ostatní. Jo? Já jsem byl generace čepiček. Já jsem to měl se šálama. Do dneška nesnáším věci kolem krku. Jo. Tak to jenom na okraji. V rozhovoru pro Rádio Z si zmínil, že naše moderní medicína se snaží všemi možnými prostředky dosáhnout toho, aby přírodní výběr nefungoval. Najdou se i tací, kteří tvrdí, že to je přesně náš problém, že jako tlačíme mimo ten přirozený výběr a že ty různé civilizační choroby a jiné nemoci že jsou přímým důsledkem tohohle toho. Jaký je tvůj pohled? Tak já jsem vlastně v tom rozhovoru mluvil o tom, že se víceméně zastavil evoluční vývoj člověka, homo sapiens sapiens, protože my jsme si přetvořili vnější prostředí takovým způsobem, že nás nezabíjí, že nás neohrožuje. Jediné, co nás vlastně v současné době ohrožuje, tak jsou epidemie. A COVID ukázal, že se i v 21. století může objevit něco, co může fungovat jako přírodní výběr, protože co se týká covidu, tak dneska už víme, že konkrétní genetické varianty měly mnohem větší šanci na to mít třeba ten dlouhý covid nebo úmrtnost na tuhletu infekci. To znamená, tohleto je
jeden z příkladů, kdy vlastně ještě přírodní výběr zafungoval vůči konkrétním genetickým variantám Homo sapiens sapiens, konkrétních receptorů a tak dál, který jsme shodou okolností zjedili po neandertálcích. To je taky zajímavý téma. Ale když si teďka uvědomíme, jak medicína zachraňuje všechny životy, jak, a teďka mluvím jednak o prodlužování délky života a akutní medicína a léčení kardiovaskulárních chorob, protinádorové terapie, tak ale je tady část medicíny, kterou já teda hrozně obdivuju a je to vlastně nesmírně sofistikovaná věda, která zachraňuje děti, která pomáhá vlastně nedonošené děti v podstatě zachránit a umožnit jim dospělost a zdraví, že jo? Ten problém s předčasným porodem může být v podstatě biologický, anebo to může být zase nějaká civilizační věc, nebo infekce, nebo něco takového, nějaký úraz a tak dál. Teďka já tady nedávám tomu stigma, že by to bylo špatně, ale dokážu si tam představit, že vlastně varianty Homo sapiens sapiens, tady to říkám úplně jako natvrdo, které by za normální necivilizovacované situace nepřežily a byla by to součást nějakého přírodního výběru, tak vlastně přežívají a dospívají do reprodukčního období a to je tak, jak to je. Jo, to je fenomén, který medicína přináší, ale je tady další věc a to je reprodukční medicína v podstatě. To znamená, dneska žijeme ve světě, kdy nezanedbatelné procento dětí se rodí s pomocí medicíny. To znamená, ať jsou důvody pro reprodukční problémy, jaké jsou, jako tam je těch teorií, je taky celá řada od těch takových trošku triviálních, fyzikálních, to jsou ty naše trenýrky a slepy a přehrátí reprodukčního aparátu u mužů, což je jedna z věcí, která určitě má souvislost vlastně se zráním spermií, až po chemizaci světa okolo nás. V podstatě my jsme, to mně přijde a teďka budu hodně nekorektní, mnohem větší problém než CO2 a klimatické změny planety. Prostě pro mě chemizace světa, různých možných interakcí, chemických látek, které přežívají hrozně dlouho v ekosystémech, o kterých víme, že mění reprodukční nastavení celý řady organismů, jako je to hrozně dobře vidět třeba na obojživelnících, tak prostě je pro mě jako mnohem větší a bližší ohrožení našeho zdraví a naší existence, než oteplování planety. A teďka to tady říkám tak na plný ústa. Jo? A teďka tady nechci vytvářet chemofobii, jo? Jak už tady byla, jako bakteriofobie. Ale trošku jo, protože tohle to je vlastně něco, co vůbec nevíme, jak v těch kombinacích ty látky můžou ovlivnit něco tak důležitého jako lidská reprodukce. Protože ty procenta počtu párů, který mají velký problémy splodit, potom s tou přirozenou cestou narůstá. A máme tady reprodukční medicínu, která to zvládá různýma způsobama. Že? A ty tisíce dětí, které se i v České republice narodí každý rok s přispěním asistované reprodukce, tak je něco, co je vlastně zpráva o stavu světa určitým způsobem. A vlastně de facto to brání tomu přírodnímu výběru. Existuje něco jako pohlavní výběr, který má určitě nějakou svoji biologickou stránku, kdy se dávají dohromady ti, kteří jsou geneticky nějak od sebe odlišní, že jo? A je tam nějaká biologická vyhledávací schéma těch vhodných partnerů pro budoucí generaci. My žijeme ve světě, kde tyhle ty věci jsou hodně resetované a už nám pomáhá reprodukční medicína k tomu, abychom s tím překonali tenhle ten problém. No. Takže a teďka tomu nedávám žádný znamínko. To je prostě tak, jak to je. Jsme civilizovaní lidé,
kteří mají nastavený vlastně společenský pravidla hry tak, jak mají nastavený. A máme tady jedno z těch zásadních nastavení je právo na život samozřejmě. Vypadá to tak, že součást toho určitého desatera společenské smlouvy je, že je právo na reprodukci a s tím to souvisí. No. A já teďka tady nespochybňuji, že by ani jedno z těch práv nebylo správně, ale můžeme se dostávat vlastně i k tomu, čím jsme tady začínali, může tady být právo na smrt. A tak dál, jako těch práv jako je hodně, který jsme přijímáme jako samozřejmě. Hmm. Ty jsi tam zmínil, že to naše, ten náš pohlavní výběr, že za normálních okolností si vybíráme geneticky vzdálené partnery a že teď je to resetovaný. Čím je to resetovaný? No, k tomu by se určitě měli vyjádřit odborníci na tyhle ty behaviorální studie, ale co jsem takhle pochytil od kolegů, tak třeba hormonální antikoncepce výrazně ovlivňuje tuhletu biologickou selektivitu. Jo? My jsme aspoň nějak trošku bazálně čichově orientovaný pro tyhle ty pohlavní výběry. A nemáme sice takzvaný vomeronazální orgán, to znamená feromony na nás nefungují na také na první dobrou jako na jiný organismy, ale ta recepce, to vnímání toho potenciálního reprodukčního partnera a vyhodnocování nějaký kompatibility a genetiky tady určitě funguje nějak receptorově. A to, co si vzpomínám od kolegů, tak vlastně jeden z těch resetů je ta hormonální antikoncepce a druhý vlastně je celý ten civilizační čichovej svět různých parfémů a deodorantů a holení se v podpažích a všude jinde. To jsou ty místa, kde se deponují ty naše čichové otisky palce, které mají souvislost s tím, co jsme geneticky zač. A nutně nemusíme čichat sebe sama, ale můžeme čichat s naším já kompatibilní mikrobiotu, což je hrozně zajímavý. Mm-hmm. Že se zdá, že celá řada těch otisků palce toho individuálního čichového já jsou ty produkty mikrobiontu, který ale jsou propojený s tím, co jsme zač, jaký máme imunitní systém a tak dál. To je hrozně zajímavý fenomén a já to teďka úplně nechci říkat natvrdo, že už se úplně zastavil v našem civilizovaném světě nějaký ten přirozený pohlavní výběr, ale určitě nějakým způsobem modulovaný bude a já bych se nedivil, kdyby to bylo aspoň jako nějakým kousíčkem součástí toho reprodukčního problému, který můžeme mít. Jo? A teďka, aby to nevyznělo tak, že tady je vyhledávání těch nejvzdálenějších genetických variant, tak to určitě není, že je to nejvzdálenější, ale tady nějaký takový genetický okno, který se ukazuje, že je pro reprodukci jakoby nejvýhodnější z řady důvodů. A řada z nich jsou právě imunologické důvody. Já jsem si vzpomněl, jak jsi mluvil na začátku o tom, že buňky mají svoje občanky. Tak my máme sice taky nějaký plastové kartičky, ale teď jsi tady mluvil třeba o podpažní a feromonech, ale těch produktech, které třeba vnímáme čichově, tak to jsou taky naše občanky, takový druhý, biologický. To jsme my. A akorát, že my je trošku paděláme tím, že na sebe různě... Absolutně paděláme, jo. A to je teďka tady jako taky hereze, jo. My tady jsme se navykli civilizačně hrozně odsuzovat vlastně odor těla, přirozený vlastně olfaktorický čichový věm, který je spojený s tím, co je vlastně přirozený. A tohle to konkrétně vlastně ta stigmatizace tělních čichových věmů, který jsme jako považujeme za negativní, tak vlastně je něco, co zase je jako zvláštní okolnost. Jo? Já chápu, že se zavedly kdysi voňavky silný kvůli tomu, že ta hygiena a tak jako praní nebylo tak jako, a co si budeme povídat, ale teďka mně to přijde, že žijeme zase v takový zvláštní bublině čichový. Jo? A
Ale zase je jasný, že žijeme ve světě, kdy se různě uzavíráme ve vysoké koncentraci lidí do uzavřených prostor, že jo, metro by mohlo být příkladem, dopravní prostředky, a tam vlastně tohleto může vzbuzovat nelíbý pocity. Všechno to beru, jo, ale chci jenom poukázat na konkrétní biologický fenomén, který může mít docela zajímavý souvislosti. No a já bych se teď rád vrátil k ještě jednomu biologickému fenoménu, který může mít zajímavé souvislosti, a to je ten mikrochimérismus, neboli to, že když matka má dítě, takže si dítě může opravit svoji matku, že předává svoje buňky jí. Jednak mě teda fascinuje, jak se na takovouhle věc přijde. A za druhý, jako třeba rozsah, jaký množství těch buněk se takhle vymění. Jo. Jak se na to přijde? Přišla na to jedna americká lékařka, paní doktorka Bianchi, která se snažila vyvinout způsob prenatální diagnostiky. To znamená diagnostiky možných poruch vyvíjejícího se zárodku, jinak než odběr plodové vody v podstatě pro genetické studie a další. To znamená neinvazivní způsob, jak se dostat k tomu miminku nějak informačně. A řekla si, co kdyby v matce, v její krvi, byly buňky toho zárodku. Byla bych schopná je tam najít a nějak jako je identifikovat a využít je proto zjistit, jestli je tam třeba nějaká genetická aneuploidie, nějaký třeba Downův syndrom a tak dále. Vlastně stala se pionýrkou tohohle přístupu, zjistila, že ty buňky jsou, a začalo jí to vrtat hlavou. Jako, jsou to jenom krvinky, nebo co to je za buňky? A začala, vlastně si položila touto otázku, jednak kde všude takové buňky jsou, a za druhé, jak dlouho vydrží v té matce. Jo? A v podstatě otevřela úplně novou oblast výzkumu. Samozřejmě nezůstala sama, že jo? A dostali se do toho další výzkumníci, ale každopádně už celou řadu let víme, že to je ten takzvaný mikrochimérismus, který je získán během těhotenství u ženy, je víceméně celoživotní. Když se pečlivě hledá, tak se i po desítkách let dohledají ty původně embryonální buňky v ženě. A byla provedena celá řada experimentů tam, kde můžeme dělat experimenty na nějakých modelových organismech, na myších, na potkanech a na dalších, kdy se vlastně vysledovala ta souvislost mezi patologií a matce a schopností těch mikrochimerních buněk opravit tuto patologii. Je to v zájmu toho miminka, chce, aby maminka to miminko donosila a aby potom pokračovala ve své výchově i dále, co nejzdravější. To je jeden aspekt. A druhý aspekt, který možná je úplně jako primární, a ten druhý jako využití těch buněk, které pronikají do těla matky, je, že vyvíjející zárodek je z poloviny tatínek. A to je pro imunitní systém radost odhalit. Prostě ty občanky prostě jsou jasně jako cizí. To znamená, imunitní systém těhotné ženy se mění. Jo, mění, zmenšuje aktivitu buněčné odpovědi těch T buněk, přirozených zabijáků a tak dále, NK buněk. Posiluje protilátkovou odpověď, takže některé autoimunitní choroby, které jsou protilátkové, tak se zhorší během těhotenství, a ty, které jsou buněčné, tak se můžou třeba trošku vylepšit. Každopádně imunitní systém je možné tolerizovat. Přesvědčit o tom, že něco je jinak, než ve skutečnosti je, že něco dokáže přijmout za svoje. A je celá řada tolerogenních mechanismů. A jeden z nich je, že v těle se objeví buňky, které jsou cizí, ale začnou produkovat substance, které přemlouvají imunitní systém, ať neútočí, a přesvědčovači v podstatě toho, že ten problém není a že to miminko tam vůbec není a že to není poloviční tačínek, že to je normální. Buniční, to znamená, lobbysta. Takový buniční lobbysta, který vlastně osídlí tu matku. Vypadá to, že
že to je opravdu nezbytný děj pro to, aby nedošlo k imunitní reakci proti tomu zárodku. Že opravdu jsou i nějaké souvislosti, opakované potraty, že můžou souviset s tím, že tento mikrochimerismus není dostatečný, aby přesvědčil, proloboval v té matce, v tom imunitním systému, že to vlastně je normální, co se v ní odehrává. Jo, a tyhle ty buňky jako osidlují ve velkých počtech, nevíme přesně kolik, jako určitě jsou to ale statisíce, miliony buněk, které takhle jako putují. A teďka jde o to, že někde jako opravdu zafungují imunitně. Že provedou ten svůj lobbying, ale vypadá to, že pokud najdou místo, kde je poškození, asi to je nějaká volná mezibuňčná hmota, která není osídlena buňkami, tak se tam usídlí a naprogramují se na to, aby se staly v podstatě kmenovými buňkami. To je fenomenální. Prostě naprogramují se na program tkáňová kmenová buňka, která dokáže regenerovat poškození. A existuje celá řada prací, které ukazují, jak široká je schopnost regenerační. V játrech hepatocyty, v ledvinách ledvinové kanálky, v mozku nervové buňky, astrocyty, oligodendrocyty, v podstatě je to kompletní know-how pro opravu centrální nervové soustavy. Dokonce v srdci, kde už nejsou kmenové buňky dospělosti, tak jsou schopné při nějakém experimentálním poškození srdečního svalu v myši nebo v potkanu udělat kompletní regeneraci srdečního svalu bezjizvovou. A ten článek, který toto popisuje, tak vlastně v diskusi připomíná case studies, případové studie z lidské medicíny, že pokud žena má infarkt myokardu během těhotenství, tak překvapivě dobře vyhojí tohleto srdeční poškození. Takové jako, říká se tomu, jako anekdotické v podstatě příhody, které nejsou s ničím propojitelné, ale jsou zaznamenány v literatuře. To znamená, je to fenomén, který tady je. Potom v té ženě samozřejmě záleží na tom, jak ty buňky byly hodně využity pro tu regenerační aktivitu nebo nikoliv. Přežívají dlouhodobě a zajímavé je, že není jenom ten mikrochimerismus jako od zárodku k mamince, ale i od maminky k zárodku. Že i do toho zárodku pronikají buňky maternální. Teďka jedna naše studentka Nikola Malinská píše bakalářku na tohleto, jaké to může mít efekty. Jednak ty buňky, které pronikají mateřským mlékem, a za druhé ty buňky, které pronikají vlastně do toho zárodku během těhotenství. A tam se zdá, že ty buňky, které pronikají třeba skrze vákojení do toho novorozence, tak mohou napomáhat rozvoji imunitní odpovědi. Že můžou transgeneračně přenášet know-how maminčino o tom, jak bojovat s infekcemi. Třeba i přenášet některé ty sofistikované zbrojní systémy, které vyvinula maminka pro toho novorozence. Třeba se ukazuje, že pro některé parazitální infekce je možné prokázat skutečně přemnost přes generační imunity z maminky na novorozence. Mm-hmm. A že ten novorozenec potom je odolný vůči té parazitální infekci. A ještě, aby to bylo pikantnější a jako víc crazy je, že to může být transgenerační. Že se tam může uplatnit babička. Jo? Že babičiny buňky se můžou dostat potom do ty vnučky touhletou cestou. Jo? Že, a teďka máme takovou jako až filozofickou oblast vlastně těch mezigeneračních vztahů, paměti, biologické paměti, zkušenosti. Už to není ta čistá genetika, ale trošku jako epigenetika jinýho rázu, že se můžou v těle pohybovat zkušený buňky z jiných generací, které můžou přinášet nějaký unikátní know-how a že naše tělo je mnohem komplexnější ekosystém, než bychom si na buňičný úrovni mysleli. Je to taková trošku krize identity, že jo? Ale nakonec mě to přijde hrozně, hrozně, hrozně zajímavý téma. Takže si své předky vlastně neseme nejenom v paměti a v genetické informaci, ale možná i buněčně. No jasně. Wow. Jo. Ty kluci to získají jako in utero v ty mamince, kojením, ale je tam to, že když se malují ty obrázky tohle mikrochimerismu, tak tam je ten tatínek, maminka, že jo, ty maminka s těma miminkama povyměňovaná, ten tatínek tam takhle stojí opodál a takhle to jakoby
mikrochimérně smutně pozoruje. Ale to neznamená, že sám tatínek není chiméra, protože maminka mu dodala materiál. Mimochodem, v některých studiích vlastně se ukazuje, že je některých fenotypů je méně než genotypů. Jo? Že by měl být někdo nemocný, přitom není nemocný a má ty geny špatný v sobě. A v některých případech se ukazuje, že matčiny buňky jsou schopný vymazat ten fenotyp. Že jsou třeba schopný přispívat ke krvetvorbě, která by byla špatná, chybná, tak prostě udělat krvetvorbu, která vytváří dostatečné množství nějaký molekuly, která zachraňuje to zdraví od docela jako hruzostrašného onemocnění. Jo? To znamená, je to rozmazávání něčeho, co jsme brali na tvrdo, že je. Genetika podmiňuje, jak ten jedinec vypadá, jak se chová. Genotyp, šipka, fenotyp. Tady to vypadá, že je to mnohem zajímavější. Mně to přijde mnohem zajímavější. Mm-hmm. Jo? Ten svět jakoby černobílej, molekulární biologie dostává hrozně zajímavý odstíny. A v tom ještě epigenetika, že jo? A schopnost vlastně reagovat, spustit různý podprogramy Homo sapiens. Mimochodem hrozně zajímavý fenomén v tomhle tom je strava během těhotenství. Existuje fenomén takzvaných hladových zim. Rok 44, zima 45, konec druhé světové války, Holandsko. Kohorta mnoha set žen, který porodili jako vysoce podvyživený děti. A tahle ta kohorta malých Holanďanů měla v podstatě sklony k obezitě a k některým psychiatrickým onemocněním. Hodně jako přes kopírák. A vypadá to, a jsou proto myší modely, že dietou matky je možný ovlivňovat fenotyp potomka. Mm-hmm. A je to čistě negenetický, čistě potravní u ty matky. A hlavně jsou to teda molekuly, které dokážou umožňovat metylace takzvaný. To je velký téma, ale každopádně to vypadá, že člověk, pokud se vyvíjí v hladovějící matce, tak vlastně jakoby anticipuje v tom embryonálním vývoji, že bude hlad a spustí program fyziologický, budu šetřit každou kalorii. To znamená, že se šetří, tak potom, když přijde Marshallův plán, tak přijde obezita. Že? Mm-hmm. Teďka to nechci jako bagatelizovat, ale kdyby potom byl hlad, který přetrvává, tak ty jedinci asi budou mít velkou selekční výhodu před těma, který to nedokážou. Jo? To znamená, že i nějaká evoluční zkušenost toho, že svět se mění, tak může vlastně zprostředkovat jiný čtení genetické informace, fitující vlastně na ty podmínky změněného prostředí. To znamená jenom tady jako jedno poselství, kdybych měl dát, až vám někdo bude říkat v nějakým lifestyleovém časopise, že dámy po porodu, že máte porodit dítě, jako ztratit porodní vodu, dělohu a být na svý váze před porodem a jít do plavek, tak to fakt neberte vážně, protože můžete svým dětem zadělat na velký zdravotní problémy. To znamená, držet diety během těhotenství je úplně jako crazy a insane, jako špatně. Jo? Tady si dokážu představit, že nějaký jako opinion makeri, který se pohybují na sociálních sítích, můžou vlastně vykonat hrozně, hrozně zla. A napodobování tohohle. Já se teď chytnu jedné větičky, kterou si říkal, že svět se mění. Ona se mění i věda, si myslím. A to, o čem jsme se tady bavili, než jsme zapnuli kamery, tak mi přijde, že se dá docela vyjádřit rozdíl mezi vědou hodně do hloubky a vědou hodně do šířky. Jestli se soustředím jenom na ten svůj obor a jako vím o něm sice možná první, poslední, ale nemám moc přehled o tom, co se děje mimo, a nebo jestli mám ten záběr, že třeba když byl covid, tak se tady hodně lidí provolávalo, že ke covidu by se měli vyjadřovat pouze a jenom epidemiologové a ještě tak možná jako virologové. Ale pak jsme viděli, že ty jednostranné pohledy nejsou možná úplně košer, když bych to řekl, nebo můžou mít docela vážné důsledky. Tak jak ty to vidíš? Hloubka, šířka? Já to vidím ještě možná trošku jinak. Já vidím, že uvnitř těch oborů se dějou velké věci. Mm-hmm. Protože třeba v té oblasti, kde já se pohybuju, to je buněčná biologie, imunologie, a ono to jinak nešlo.
tím, než jsme vlastně poznali ty jednotlivé prvky, které skládají tu skládanku imunitního systému, proteinů, který tvoří buňku, tak vlastně bylo potřeba, abychom měli specialisty na tyhle ty jednotlivé kostičky. Mm-hmm. Aby je co nejvíc nadefinovali, aby je vůbec odhalili. A existují tady lidi, kteří studují jeden jediný protein celý život a vědí o něm úplně všechno. Jo? A hrozně to pomohlo v určitým období definovat ty hrací prvky. A mezi tím se objevily technologie, které nám umožňují si hrát se všema těma hráčema. Jo? Studovat všechny geny najednou, všechny mRNA, to znamená kopie genů, které se používají pro syntézu bílkovin, všechny bílkoviny najednou, všechny buňky najednou. To znamená, my jsme teďka dostali do vínku technologie, kterým se říká omics, genomika, proteomika, transkriptomika, lipidomika, který nám generují obrovské množství dat a který vlastně už přesahují tyhle ty super specialisty a volají potom, aby se další etapy bádání zhostili lidi, kteří mají nějaké systémové uvažování. To znamená, umí pracovat s velkýma datama, dokážou srovnávat donedávna nesrovnatelný a hledat vzory nějakých jako propojení. Tam, kde jsme si vůbec nedokázali představit, že bychom se k ním mohli dostat. To znamená, já jsem někde taky řekl, že končí doba ultraspecialistů a začíná doba těch, kteří vlastně dokážou hrát tu hru. Spíš než by vyřezávali ty figurky a furt je jako popisovali, ale kteří budou spíš ty, kteří budou rozumět těm pravidlům ty hry. A to je opravdu jako hrozně velký i psychologický a filozofický aspekt ty vědy, protože je to i generační záležitost. Jo? Prostě tohle je o lidech, kteří jsou mnohem víc IT kompetentní, kteří umějí se ptát, umělý inteligence správným způsobem, který se toho nebojí. A který budou schopní překročit ten stín toho specialisty. Jo, a takže tady já vidím i v rámci těch jednotlivých oborů velký posun. My jsme vlastně i s touhletou myšlenkou na to, že tady budou potřeba úplně jiný typy vědců, který budou umět kombinovat i různý tak jako vzdálený výzkumný přístupy nebo pohledy na věc, jako je fyzikální, chemický a biologický. V jednom založili nový studijní program bakalářský science, anglicky vyučovaný s matematicko-fyzikální fakultou po vzoru Cambridge, kde je Natural Sciences už tradiční takovýhle program, protože skutečně věda se mění. A teďka zpátky teda k tomu, kdo by se měl k čemu vyjadřovat, jestli specialista nebo někdo, kdo má něco jakoby přirozený selský rozum a rozhled a byl by jako úspěšnější vizionář než ten jiný. Já si vlastně nejsem úplně jistý, jaký poučení nám ten COVID dal. Mm-hmm. Jestli to, jak jsme to vyhodnocovali a komu jsme dali to slovo, jestli to by byla hrozně zajímavá sociologická reflexe. To opravdu jako objektivně zhodnotit, protože já mám pocit, že nakonec dostali slovo ty, který byli schopni vytvořit titulku. Jo? Mm-hmm. Který byli schopni vytvořit sousloví nebo větu, na kterou se nakonec kliklo a který dávali spíš jako jednoznačnější odpovědi, než ty, který dávali odpovědi víc těch stupních šedi, než ty jiný. To znamená v počátku covidu, ale hrozně dlouho a vlastně doteď. Je tam spousta věcí, které nejsou jasné. A měli jsme tady hlasatele pravdy, který byli schopní, ať přišli kamkoliv, tak jako silným hlasem, srozumitelně, někteří víc nebo míň, říct, jak to je. A bylo možné sledovat, že to není pravda, ale ta paměť je hrozně krátká. To znamená, já vlastně pro sebe si nenesu nějaký příliš pozitivní ponaučení z toho covidu. A vlastně nemám pro sebe jednoznačnou tu dichotomii, komu dávat jako hlas, aby byl tím, kdo
kdo může ovlivňovat veřejné mínění a nějaký policies, nějaký rozhodování. Protože já si myslím, že by to měli být ty odborníci, který si vychováme a možná nově vychováme pro tyhle ty zadání. Jo? Že už možná jsme se poučili, že potřebujeme nový špičkový odborníky, který možná budou mít i mediální výchovu, co si budeme říkat, že jo? Nebo krizovou mediální výchovu. Já si dokážu představit, že v některých zemích a ty příklady lidí, kterým bylo nasloucháno a kteří měli nespochybnitelnou autoritu ve světě, že existují. Ale zrovna včera jsme to s jedním kolegou tohleto řešili. Jaký je ponaučení z toho covidu? Že by to bylo záhodno někým objektivním prozkoumat a udělat jako poučení ne z krizového vývoje, ale poučení z covidu. I co se týká vlastně komunikace s vědci. Jo? Protože některý se hrozně zdiskreditovali a nejenom vědci, ale lékaři. Že jo? A de facto to rozdělilo i tu odbornou společnost. Že jo? A dodnes si všichni myslí, že měli pravdu. Že jo? Je to podobné jako ve společnosti. Prostě bariéry vykopané a nikdo je nechce zakopávat. No. A hrozí tady i v podobných dalších situacích, že to bude podobný. Jo? Že někde to bude hodně ideologicky zaměřený, někde člověk může cítit nějakou vazbu na nějaký průmysl a na nějaký lobbystický systémy a tak dál. Jo, je to hrozně zajímavý téma. A já to tam nemám takhle jako jasně určený, že by tady byl někdo vyvolený, kdo by o tom měl mluvit. Já se totiž myslím, že zakopání těch příkopů by vyžadovalo to, že nemůžou mít všichni pravdu, že někdo musí říct, nemůžou. Já jsem jí teda asi neměl. A to je problém. Jo, to ego, co si budeme povídat, je nejenom u politiku, ale i u vědců. Když se ještě vrátím k tomu programu Science, tak by měl naučit studenty, aspoň co jsem zase našel v jednom rozhovoru, kritickému myšlení, to je hodně skloňovaný pojem, a efektivnímu řešení složitých problémů. Co bys řekl ze svého pohledu, že je podstatou těchto dovedností? Co se týká toho kritického myšlení, tak myslím si, že to, co možná učíme málo, anebo málo zdůrazňujeme, tak je úcta k datům, informacím a pokora vůči tomu, jak je interpretujeme. Jo? To znamená, myslím tím to, nebejt podplatný nějaký objednávce, že to chci opublikovat a že chci napsat ten příběh v prostatě, jak to ty časopisy chtějí, to story prostě, jak to je elegantní vyřešení nějakého molekulárního mechanismu, vysvětlení něčeho, ale bejt a priori pokornej vůči těm primárním datům a nebo hejbat je a nemanipulovat s nima. To znamená, tohleto je jako zásadní soft skill, který přerůstá v hard skill. To je něco prostě, co v současné době, kdy máme nadbytek informací v podstatě, který se dají analyzovat, budou alfa a omega toho, jak ten dotyčný bude úspěšný vědec a jak jeho věda přetrvá na nějakým časovým odstupu. To znamená, to je trošku k ty první části. A ta druhá je vlastně o té efektivitě. A to skutečně, ta efektivita práce je to, co rozhoduje o tom, kde je úspěšný a co je neúspěšný. A ta efektivita v chemii je třeba robotizace chemické práce, využití nejen nutně umělé inteligence, ale v podstatě strojového učení a pro tu analytiku, ale druhá je jako multiplikace vlastně toho experimentálního nastavení pomocí různých robotických systémů, kdy místo jednoho experimentátora může být 24-hodinovým programu výzkumným prostě zapojených nějakých v podstatě N pomocníků, který dokážou multiplikovat v podstatě ten výzkum a zefektivně dramatickým způsobem. My už na to tyhle technologie máme, ale pořád jsme ty konzervy, který pořád si to chtějí napipetovat sami, že jo? A nedávají prostor tomu, co je bezpečný, co,
co nemá odbory, že jo, co nevyžaduje plat, je neunavitelný. A tady já jsem byl, už se jako definoval jako ten Amish, že jo, jako Amish, který pro svoje vlastní pracovní aktivity nemá rád ty stroje. Ale co se říká ty vědecké aktivity, tak dneska začínáme mít technologie, které jsou neuvěřitelně efektivní a multiplikativní v tom, co dokážeme udělat. A další věc, která teďka jako způsobuje v reálném čase neuvěřitelnou revoluci, jsou ty umělé inteligence. Softwary, které umožňují práci s velkýma datama, a tam je možný být nesmírně efektivní. A využívat vlastně tyhle ty nástroje pro to, aby nám to zkrátilo takovou tu nudnou část k tomu, co je intelektuálně nejzajímavější. Jo? A opravdu ty vymýšlení hypotéz. Na to testování hypotéz už to vypadá, že máme ty omix technologie a můžeme mít ty robotické systémy a užívat si spíš toho intelektuálního než toho manuálního fungování. A to je i v srdci tohohle našeho programu, protože se tam snažíme propsat co nejvíc výuky toho, jak být efektivní. Jo? Mm-hmm. Jak využít těch možností, které se nabízejí k tomu, abych jako byl ta štíka v tom vědeckém rybníku, který je trošku jako poloprázdný. Mm-hmm. Jo? Který tyhle ty lidi může absorbovat a nabídnout jí ten úspěch, protože, jak jsem říkal, je to trošku generační záležitost a já na sobě samotným vidím jako určitý omezení, který já už nepřekonám a jsem moc rád, že studenti rádi do těch vod vstupujou a pro mě jsou to ty experti a ta budoucnost, no, ty vědy. Hmm. Tak to jsem velký optimista teda. No právě to si chci zeptat. Jsem obrovský optimista, jsou skvělí. Se hodně teďka dostáváme k tomu výhledu na budoucnost a jedna z otázek, kterou tady schytá prakticky každý host, tak je, v čem ty spatřuješ tu naději? Já vidím spoustu nenadějí a nějaký naděje. Aha. Jo? Já vidím ten velký problém v tom, že nám tady technologie a pokrok v těch možnostech vědeckých předbíhá to naše vědecké myšlení a společenské myšlení. Mm-hmm. Jo, že prostě tady nám něco hrozně rychle se posouvá a my nejsme schopní to následovat, promyslet ty věci. Jo, teďka to je téma i toho půlročního zákazu diskutovaného pro vývoj umělé inteligence. Mm-hmm. Jo, to nikdy nebylo. Jako představme si, že tady někdo něco takového vůbec navrhne ze srdce těch vývojářských týmů. Že? A to je příklad, kterýmu já moc nerozumím. Já nejsem z tohohle světa, ale vidím ty příklady třeba z té reprodukční medicíny a z regenerativní medicíny. Jsou tady genové modifikace. Měli jsme tady vlastně Nana a Lulu se narodili v Číně jako možnost přetvořit lidskou genetickou informaci s potenciálně významnýma léčebnýma možnostma, sice na dlouhý povídání, ale hoštaplersky a nepodařeně a diskreditačně v těch dvou případech, ale ta technologie tady je. A teďka je tady několik velkých otazníků, o kterých je potřeba se pobavit s lidma. Ne nutně daňovýma poplatníkama, ale těma jejich život se bude měnit. A co bude měnit život jejich dětem, že jo? Jestli to chtějí. Jo. Protože já si pořád myslím, že určitá konzervativnost vlastně nám může pomoct ne nutně jít tou největší rychlostí ve všech těch možnostech, které se nabízejí. A tady já vidím to nebezpečí. Jo? Že nám něco může tak jako předběhnout a dostat se do aplikace něco, co může se daleko sáhle propsat do změny společenských nastavení a pravidel hry. Já v tomhle to mám moc rád knížku od Aldouse Huxleyho. Originál je Brave New World, v češtině je to přeložený úplně, vlastně vůbec nechápu, proč jako zánik civilizace, mm-hmm. když to žádný zánik není, že jo? A ten Brave New World znamená krásný nový svět a je to jako geniální název ty knížky. Je to kniha napsaná už ve 30. letech minulého století, reflektuje
komunismus v Rusku, ale jako anticipuje klonování a spoustu reprodukčních věcí. Toto je, myslím, že by měla být povinná četba pro všechny maturanty a mělo by to být v těch kánonech, protože to je s Orwellovým 84 a s několika dalšíma knížkama něco, co by mělo zasadit takovýto semínko přemýšlení o světě a o jeho možné budoucnosti a roli vědy v tom světě. To znamená, tyhle ty dystopie, které tady jsou, tak vlastně ukazují svět, jak by mohl být. A kdyby technologie, které k tomu, k té změně jsou potřeba, byly k dispozici. A vlastně dneska se dostáváme do technologických možností světa Aldousa Huxleyho. Jo. A není to nutně jako krásný nový svět v tom jako jasným překladu, ale ta Huxleyho parafráze se klidně může stát. Jo. To znamená, já vidím úžasné možnosti pokroku molekulární genetiky, chemie, fyziky, všech přírodních disciplín pro to, aby člověku se mohlo žít lépe. Mm-hmm. Aby byl zdravější, aby byl spokojenější. Ale dokážu si představit i spoustu zneužití tohodle. A vidím v současné době jednu takový, doufám, jako mezistav. A to je vlastně současná generace, která přemýšlí o tom, jaký místo najde si ve světě, jako profesně třeba, kdy žijou ve světě, kdy nic není jistý. Že jo? Kdy v podstatě žijou ve světě absolutní relativizace sociální, společenství, až i morálně etický, věci, které platily dlouhodobě, s kterými se setkávají v povinné četbě, tak najednou jako jsou jinak, a k tomu ještě vývoj těch technologií. Že? To znamená něco, kde, když se teďka ptají psychologů, psychiatrů, jak se změnily počty jejich klientů, že jo, mezi teenagerama, tak mluví o epidemii, ale která je úplně logická. Byl tady covid, jako úplně jako netušená změna fungování na individuální bázi, a k tomu vlastně umělá inteligence, kdy celá řada zaměstnání za 20 let určitě nebude, což je doba, která je pro ně zajímavá, že jo? To znamená, co si vybrat jako budoucí povolání, že jo? A čím vlastně být ve společnosti, že jo? To znamená, jako svým způsobem jsem rád za to, že jsem Husákovo dítě a že už si dožiju trošku ten svůj konzervativní svět, ale vlastně hrozně jim držím palce, protože si dokážu představit, že ta svoboda, kterou mají, může být jako využitá pro úžasné věci. A já jsem tady mluvil v nějakým optimismu. My máme teďka u nás na katedře 4 nový týmy mladých, úžasných, mladých lidí. A jako vidím, že oni, těhleti 35-tníci do 40 let, jsou mnohem dál, než kdy já jsem byl v jejich věku. Prostě jsou hrozně chytrý, jsou zkušený, jsou světem protřelí. A přesně ty věci, které si tady probíráme, jako i ty eticko-morální a ta absence klapek na očích a mezioborový spolupráce, tak to je pro ně absolutně jako samozřejmě chleba. To znamená, já tady vidím jako neuvěřitelně kvalitní nastupující vědeckou generaci, která tady je, kde my můžeme mít takový trošku dobrý pocit, že jsme jim pomohli vyrůst a že jsme jim něco naučili. Ale jako můj velký optimismus je, že ty mladí jsou hrozně dobrý. Hrozně dobrý. Mm-hmm. A já už si říkám, že už bych mohl do důchodu a že už tady mám další generaci. Já mám pocit, že my starší, který už se evidentně v některých oblastech nenaučíme ty nový kousky, tak bychom opravdu měli jako součást svýho života vymýšlet, jak jako dávat šanci těm mladým. Mm-hmm. A jak vlastně odstupovat od těch i těch výkonných a exekutivních aktivit, aby ty mladí si to mohli udělat pro sebe. Jo? Protože jako oni to dokážou udělat dobře. Mm-hmm. Takže optimismus, velký optimismus. Super.
No, zbývá nám poslední otázka té oficiální části. To opravdu neunikne žádný host. Ano. A zní takhle. Kdyby si měl možnost vytvořit billboard, který by viděl každý člověk v téhle zemi, každý z 10 milionů lidí, ale na ten billboard by si mohl napsat jenom jednu jedinou větu, jaká věta by to byla? Zůstaňte zvědaví. Mm-hmm. Anglicky stay curious. A zvědavost mně přijde, že v sobě zahrnuje úplně všechno. Mm-hmm. Psychické mládí a de facto kritické myšlení a odolnost vůči tomu, že mě někdo zmanipuluje. Mm-hmm. Tak to je krásný. Myslím, že hned první otázka bonusové části na tohle to naváže. Moc ti děkuji za tu oficiální část. Já moc děkuji za pozvání. Vám, milí neuvěřitelní, ohromně děkuji za sledování, za vaši touhu přemýšlet, nemít klapky na očích, za podporu mojí další tvorby. Pokud budete chtít vidět bonus k rozhovoru, tak zaměřte na neurazitelný.cz/podpora. Od srdce vám děkuju, mějte se krásně a my pojďme na tu bonusovou část. My nemáme genetický kód, který by byl úplně nejlepší ze všech. To je zmrzlá náhoda. A není důvod vlastně už nepředpokládat, že v dohledné době bude možný udělat alternativní život. Život, který bude pracovat podle jiných pravidel. Vytvořit obrácenou genetiku, to znamená nadefinovat si, jak něco má vypadat, jak to má fungovat a dodělat k tomu ten genom. Tohle to jako je jasný. Mm-hmm. Nic není jasný. Jako fakt, skoro nic není jasný. Udělat společenskou smlouvu o tom, že to, co se umí a dělá, je přístupný pro všechny, nejenom pro vyvolený. Opravdě se nedá hlasovat. Jestli někdy něco zakazovat ve výzkumu, to může být otevření pantořinné skříňky, nemůžeme tak jako z plezíru měnit genetickou informaci lidoopu. I když by se to teď jako se cakra nabízelo a uděláme z něj takového chlupatého člověka. Tady může být typu do 10 let. Snaží se lidi oživovat už vyhynulý organismy, vlkovlka nebo mamuta. Mm-hmm. Že jo? Je to zodpovědnost člověka, že vyhubil, tak je má vrátit zpátky zase. Ale pak budeme schopni nasyntetizovat neandertálčí genetickou informaci a vrátit do hry neandertálce. Že jo?